vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, srdečně vás vítám na dnešním jednání zastupitelstva Královéhradeckého kraje. Máme již 12. jednání našeho zastupitelstva a z dnešního jednání se omlouvají zastupitelé Antl, paní zastupitelka Šormová, pan zastupitel Sobotka a paní zastupitelka Štajerová. Pokud bychom skončili později, omlouvá se hlásí dřívější odchod paní zastupitelka Matyášová. K organizačním záležitostem dnešního zasedání zastupitelstva v rámci nám připravených složek máte vloženy za prvé návrh programu 12. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje a za další tiskopisy na případné návrhy na usnesení k danému bodu programu a na dotaz člena zastupitelstva. Tyto návrhy prosím odevzdávejte přímo návrhové komisi. V době o 13. hodině je pro vás připraven oběd v restauraci Nový pivovar s tím, že přestávka na oběd bude vyhlášena v délce 40 minut. V případě ručního hlasování bude využito z jednoduššího systému, tedy bez jmenovitého záznamu hlasování do protokolu. V případě, že by některý ze zastupitelů požadoval jmenný hlasovací protokol při takovém ručním hlasování, musí na tuto skutečnost předsedajícího upozornit před zahájením takového hlasování. Pokud by došlo k ručnímu hlasování prostřednictvím skrutátorek, určil vedoucí odboru organizačního a právního tyto skrutátorky paní Naďu Luňáčkovou, Andreu Olšákovou, Michalu Klimešovou a Renatu Kopáčkovou a za zapisovatelku paní Ivanu Nesvačilovou. Poprosím nyní zapisovatelku o sdělení, kolik je přítomno členů zastupitelstva. Je 13.38, jsme tady v tuto chvíli usnášení schopní. Děkuji. A dále sděluji, že zápis z 11. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje byl ověřen bez připomínek, ale přesto činím dotaz, zda má někdo námitky k zápisu z 11. zasedání a pokud ano, prosím předložit tuto námitku písemně k hlasování. Nevidím tomu tak. V souladu s občanským zákoníkem a jednacím řádem zastupitelstva a výboru zastupitelstva Královéhradeckého kraje si vás dovolí upozornit, že z jednání zastupitelstva se pořizuje videozáznam, který bude následně zveřejněn na webových stránkách Královéhradeckého kraje. Zároveň dochází k audiovizuálnímu online přenosu ze zasedání zastupitelstva prostřednictvím webových stránek Královéhradeckého kraje. Než přistoupíme ke schválení programu zasedání, předkládám zastupitelstvu návrh na složení návrhové komise. Dovolí se navrhnout jako předsedu komise pana zastupitele Milana Somra, souhlasí, děkuji. A jako členy pana zastupitele Martina Jiránka, souhlasíte, děkuji. A dále do komise bude nominován pan Petr Adámek, vedoucí oddělení legislativního a právního. Prosím, má někdo jiný návrh či připomínku ke složení návrhové komise? Nikoliv, prosím tedy o hlasování o návrhové komise dnešního dne. Prosím, kdo je pro, proti a dosud drží hlasování. Výsledek hlasování pro 37 zastupitelů, proti nebyl nikdo. A nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Konstatuji tedy, že návrhová komise ve složení Milan Somr, Martin Jiránek a Petr Adámek byla zvolena. Prosím tedy členy návrhové komise, aby se ujali svých pozic. A dále budeme volit ověřovatele zápisu z dnešního zasedání zastupitelstva. Dovoluji se navrhnout pana Rudolfa Cogana. Ptám se, jestli souhlasí. Souhlasím. Děkuji. A pana zastupitele Ivana Adamce. Děkuji. Prosím, má někdo jiný návrh či připomínku? Pokud nikoliv, prosím o hlasování ověřovatelů zápisu z dnešního jednání. Prosím hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující. Pro 39, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Návrh byl tedy přijat a mohu konstatovat, že za ověřovatele zápisu z 12. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje byli zvoleni zastupitelé Rudolf Cogan a Ivan Adamec. Nyní již k návrhu programu 12. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje. Předložený program 12. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje byl radou Královéhradeckého kraje doporučen ke schválení usnesením RK/8/615
/2018 z 3. dubna 2018 a následně byl tento návrh programu na Radě Královéhradeckého kraje dne 16. dubna 2018 rozšířen. Z návrhu programu byl stažen bod číslo 2, vzhledem tedy bod číslo vyřizování korespondence adresované zastupitelstvu Královéhradeckého kraje s tím, že žádná taková korespondence v aktuálním období nebyla zastupitelstvu doručena ani nebyla vyřízena. Připomínám, že všechny materiály k navrženému programu máte k dispozici v aplikaci evidence usnesení, ke kterému máme online přístup, a že originály materiálů jsou uloženy k u zapisovatelky k nahlédnutí. Má prosím někdo z členů zastupitelstva doplňující návrhnou připomínku k navrženému programu či navrženému programu dnešního zasedání? Nikdo tedy nemá žádný návrh. Prosím tedy, předkládám ke schválení následující program se všemi úpravami, tak jak zazněly, tedy se stažením bodu číslo 2. A návrh programu je, prosím, promítám. Prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování v rámci hlasování o schválení či neschválení programu. Výsledek hlasování je pro 38, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Návrh programu byl tedy přijat a můžeme začít. Bodem číslo 1 je bod, tedy ve kterém projednáváme zprávu o činnosti Rady Královéhradeckého kraje za období od 20. března do 16. dubna 2018. Součástí bodu jsou pochopitelně jednotlivá usnesení dvou rad, které byly v uvedeném období učiněny. Tak, otevírám rozpravu k bodu číslo 1. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování. Pardon, tak prosím, nezaznamenal jsem, prosím, paní zastupitelko. Dobrý den, já bych jenom chtěla poprosit asi paní náměstkyni nebo i další členy rady, zda by se mohli vyjádřit k těm zprávám, co se šířily médii o zmanipulování konkurzu. Asi tady je jediné místo, kde bychom se k tomu mohli dostat. Dobře, děkuji. Prosím, paní náměstkyni. Tak já k tomu mohu pouze sdělit, že to jsou spekulace jednoho ze členů konkurzní komise a zazněla i křivá obvinění, takže to ještě nějakou cestou budeme následně řešit. Jinak ty konkurzní komise byly schváleny radou. My jsme do konkurzních komisí dali ještě prostor městům, aby jmenovali své odborníky s hlasem poradním, což jsme udělali i u toho jednoho zpochybněného konkurzu, kde jsme měli jak zástupce města Hořice, tak zástupce města Lázně Bělohrad. A my vlastně jsme se k tomu nevyjadřovali, protože to konkurzní, já jsem mohla říct pouze to, že to považuji za spekulace, že to samozřejmě vyvracím stoprocentně, ale protože konkurzní komise mají jednání neveřejná, tak my nemůžeme popisovat ty jednotlivé body, úkony, vlastně až do doby, než ten konkurs bude uzavřen, a třeba konkurs na Zemědělskou akademii v Hořicích ještě uzavřen nebyl. Takže vám můžu říct, že to jsou to spekulace, křivá obvinění a to, že by byly konkurzy nějakým způsobem manipulovatelné a dopředu známí vítězové, tak s tím samozřejmě nemůžu v nejmenším souhlasit. Konkurzů, které děláme 50, budou probíhat až do poloviny června. Děkuji za vyjádření. Dále přihlášen pan zastupitel Birke, prosím. Děkuji za slovo. Já bych chtěl, pane hejtmane, vaším prostřednictvím požádat pana prvního náměstka Martina Červíčka o řešení některých, řekněme, velmi problematických komunikací, především hlavně druhé třídy. Mám na mysli konkrétní úseky, především, které se týkají ve městě, kde dělám starostu. Ty komunikace jsou naprosto havarijním stavu, dochází k propadnutí vozovek, vztahu ke krajnicím a tak dále a tak dále. Nemyslím si, že to je otázka jenom Náchoda, myslím, že to je otázka celého Královéhradeckého kraje. A já se omlouvám, že to řeším touto formou, protože jsem neměl prostor a čas se k tomu nějak vyjádřit ani, nebo ne vyjádřit, ale jinak požádat, takže se omlouvám, že to řeším touto formou, ale jsem rád, aby to tady zaznělo, protože skutečně ten stav i přesto, a teď nevím, jakým to je stádiu, co se týče finančních
prostředků ze státního fondu dopravní infrastruktury převedeno zhruba na kraj, což jsou ty alokovány zhruba 4 miliardy, které každý rok chodí na kraje. Teď nemluvím na Královecký kraj, ale na kraje. Takže nevím, jak je to s těmi penězi, protože chápu, že určitě by byla snaha a připravenost ze strany Královeckého kraje určitě je na vysoké úrovni, ale otázka je finančního plnění. Takže možná, že brečím dobře a na špatném hrobě, spíš je to otázka na pana ministra dopravy Ťoka, aby to popohnal, ale na druhou stranu bych poprosil, jestli by bylo dobré se na touto věci zamyslet a spíš udělat nějaký harmonogram spíš akcí, které máme v tom Královeckém kraji, řekněme od těch nejhorších komunikacích až po ty, řekněme, nejlepší, aspoň harmonogram jejich reinvestic nebo investic a nebo rekonstrukcí. Děkuju. Děkuji, prosím, pana ministra, reakci. Já zkusím velmi stručně a pak samozřejmě jsem připraven na jakoukoliv diskuzi, která mimochodem probíhá i na dopravním výboru. Nejdůležitější věc, ze státního fondu dopravní infrastruktury Královecký kraj v letošním roce dostává 259 milionů, což rozhodně není suma, která by umožňovala například opravit 50% silnic druhé a třetí třídy, které jsou v havarijním stavu. Jinak řečeno, samozřejmě všechny plánované opravy jsou součástí nějakého plánu, harmonogramu nejenom přípravy, ale případných rekonstrukcí a pokud možno jsou plánovány i s rozvahou, tak aby pokryly celý region. Já možná bych chtěl se pozastavit u těch peněz. V minulém roce Královéhradecký kraj proinvestoval skutečných 900 milionů korun na opravy krajských silnic druhé a třetí třídy. 900 milionů, kdy z rozpočtu kraje jsme uvolnili zhruba 150 milionů a ze SFRI jsme dostali minulým roce zhruba 209 milionů. Ostatní finanční prostředky jsme získali z tzv. Evropských fondů, které jsou určeny na opravy krajských silnic, kde bohužel tuto investici musíme realizovat pouze na stanovených hybridních komunikačních sítích, které navazují na silnice první třídy a tak dále. V letošním roce ta situace je hodně podobná. Opět jsme se zavázali, že naplníme slib, kdybychom chtěli dávat dvojnásobný objem peněz než v předchozích 4 letech. To znamená zhruba tu 1 miliardu průměrně za rok. K tomu, abychom to zafinancovali, bude sloužit už zmíněných 259 milionů ze SFDI, zhruba 170-180 milionů z prostředků kraje, pak je tam nějaký objem peněz, který čerpáme z českopolských projektů a plus minus zhruba 600 milionů, které čerpáme z evropských prostředků. V současné době máme 2/3 silnic v tuto chvíli vysoutěžených, přesto si dovolím říct, že objem peněz, které použijeme letos, když se takhle nasčítají, bude zhruba 1 200 miliony, záleží podle toho, jak dopadne ten zbytek soutěží. 1 miliarda korun ročně je objem peněz, který jsem přesvědčen, že budeme schopni získat i v roce 2019, 2020, především díky podpoře nebo možnostem čerpání z evropských fondů. Otázka financování ze SFDI byla avizovaná ze strany premiéra, že bude pokračovat nějaká podpora podobná letošnímu roku. A v neposlední řadě musím říct, že na začátku této koalice jsme se domluvili, že v průběhu těch 4 let budeme postupně uvolňovat možná zvýšený objem financí 150, 170, 200 něco a podobně, tak abychom i v tomto objemu peněz zajistili dvojnásobně vyšší objem peněz, které dáváme z rozpočtu kraje. To financování umožňuje nějaké možnosti, nějaký rozsah oprav. Dovolím si podotknout ještě jednou, že podle monitorování silnic, které provádí nezávislý subjekt, a je to součástí samozřejmě i kontrolní činnosti správy silnic a údržby silnic, je v tuto chvíli 50% silnic z těch 3,5 tisíce kilometrů zhruba v havarijním stavu.
My budeme muset pokračovat v tom střednědobým horizontu v rekonstrukcích těchto silnic, když jsou v havarijním stavu, to ještě neznamená, že nejsou sízný. Na jaře vždycky probíhají ty základní údržbové a rekonstrukční práce, tak aby ta silnice mohla být používaná. Ale při tomto jednoduchým rozboru možností na straně financí a silnic, které je potřeba rekonstruovat, pokud nenajdeme další jiné finanční prostředky, především z rozpočtu kraje, tak nejsme schopni v tuto chvíli zajistit větší rekonstrukce silnic než zhruba těch 100-150 kilometrů a plus minus 7 až 14 mostů podle toho, jak se stavební příprava připraví na ten další rok, který nás investic čeká. To bylo obecné zhodnocení tohoto stavu. Já jsem samozřejmě připraven na diskuzi s kýmkoliv, jezdím mezi starosty po celém kraji. Jakýkoliv podnět, který mě přijde, tak ho nějakým způsobem vyhodnotíme. Každý z představitelů samosprávy dostane oficiální odpověď, v jakém stavu ta silnice momentálně je, jaké možnosti se nabízí a jaký je plán ze strany zřizovatele z hlediska rekonstrukce silnic. Myslím, že to asi není dostatečný, že to zhruba na tom zastupitelstvu při nějakým krátkým vystoupení nejsem schopný pojmout úplně v celku, ale pokusil jsem se alespoň v těch základních číslech naznačit možnosti, které Královéčský kraj v současné době mám. Děkuji za odpověď. Pan Subel Birke, podruhé. Já děkuji moc krát za velmi, velmi konkrétní odpověď. Děkuji mnohokrát, nicméně tři poznámky. Obecně platí, že vnitřní zadluženost na komunikacích druhý a třetí tříd v majetku kraje je zhruba 90 miliard celorepublikově, to za A a za B. Pokud existuje seznam, který jste hovořil, že je vysoutěžen, tak jestli má nějaký prioritní postupy, to znamená, co se týče termínů, harmonogramů, tak by byl velmi rád samozřejmě, aby ho buď to zastupitele, nebo doufám, že radní ho mají dispozici, tak aspoň bych se mohl na někoho odkázat. A v neposlední řadě znova říkám, chápu, rozumím tomu, že pokud nejsou finanční prostředky, tak i přesto, že ty komunikace havarijní, tak do jisté míry prostě, znova říkám, brečet dobře, ale na špatném brobě, tak tomu rozumím, ale znovu opakuju, ta situace je, to není jenom Náchodsko, ale koukal jsem, že třeba i Hradecko, když je teďka objížka na 1/33 a jedete tam prostě po těch kotárech, které jsou majetku kraje, tak vám musím říct, že to je teda jako o život. No. To je asi všechno. Děkuju, víc už nepotřebuju. Díky za informaci. Prosím. Malé doplnění. Můžu? Jo. Malé doplnění. Samozřejmě každý rok veškeré investiční akce schvaluje Rada Královéckého kraje. Úvahy o záměru jsou opakovaně průběžně projednávány například na dopravním výboru. Otázka konkrétních příprav, realizace staveb a podobně, tak samozřejmě je to otázka nějakého vyhodnocení silnic a potřebností nejenom z hlediska toho, jakým stavu jsou, ale jak jsou zatížené, využívané například ve veřejné dopravě, jestli mají více nehodových míst a mohou takhle pokračovat. Je mi úplně jasné, když tady bavím se o 50% z těch 3,5 tisíc havarijním stavu, že kraj není schopen v tuto chvíli uspokojit požadavky, oprávněné požadavky na rekonstrukce všech silnic. My budeme postupovat nadále tím, že máme jedinou možnost se takzvaně proinvestovat, to znamená sehnat co nejvíce peněz z různých zdrojů. Včetně toho, že například podobný dotaz může znamenat, že se budeme bavit i o přehodnocování investic, které kraj uvolňuje na opravy silnic. Já budu jenom rád, zatím se podařilo vzájemně domluvit na tom, že z rozpočtu kraje dáváme dvojnásobný objem peněz. To není jen ten dvojnásobný objem peněz v roce, ale to je i dvojnásobný objem peněz z rozpočtu kraje, který dáváme každý rok. Pokud bude vůle,
a řekneme si ve vedení kraje, že tohle to dostává absolutní prioritu, tak já jako odpovědný za dopravní silniční síť budu jenom rád, ale v tuto chvíli se vychází z nějakého konkrétního stavu a možnosti, které se nabízejí především vzhledem na finance. Ještě jednou chci zdůraznit, že jakýkoliv starosta nebo kdokoliv, to není jenom starostové, ale i fyzické osoby, které se na mě obrátí, popřípadě firmy, subjekty, které působí v regionu, jako například, ať nejsem jenom obecný, Antonolin Libáň, jestli to říkám dobře, což je velmi zásadní výrobce pro Škodu Auto Mladá Boleslav, nebo nejenom pro Škodu Auto Mladá Boleslav, který poukazuje například na katastrofický stav silnic v okolí Libáně ve směru na území sousedního kraje a ve spojení na Kopinu a podobně, tak vždycky se společně s kolegy snažím najít možnosti řešení, nejenom financování, ale možnosti řešení i například v tom, že se domluvíme na případném harmonogramu oprav této silnice, protože jsem přesvědčen, že když nic jiného, tak ty odpovědní na úrovni samospráv chtějí mít alespoň nějakou míru jistoty, že ta silnice je v nějakém záměru kraje a že bude v nějakém čase opravená. Poslední větu, to se bavíme o celkových rekonstrukcích. Pokud se budeme bavit o dílčích opravách, tak aby ta silnice měla charakter sjízdnosti, tak samozřejmě to je trochu něco jiného a tam, promiňte, k opravám například děr po zimě, popřípadě k těm opravám těch nejhorších míst, které mohou ohrožovat účastníky silničního provozu, tam za malé částky z rozpočtu údržbu silnic dochází průběžně a pokud je někde něco zaznamenáno mimořádného, tak na to reagujeme. Děkuju. Dobře, děkuji. Já mám obecnou poznámku. Poprosím pochopitelně, pokud my plánujeme a plánujeme v nějakém horizontu delším, popsal pan náměstek, aby posledně probíhala intenzivní komunikace s jednotlivými městy, to znamená, pokud je možnost tu investici obrazně řečeno združit, vzhledem tomu, že obyvatelé kraje, respektive měst mnohdy nerozlišují o tom, jestli ta silnice je krajská nebo městská, kdo ji vlastní, kdo ji má opravovat, kdo se o ní stará, tak aby tam, kde to můžeme, jaksi ruku v ruce tu část opravit a neskončili bychom tedy. Skončíme tam, kde tedy končí majetek kraje, ale by to pokračovalo případně po dohodě s tím daným městem, danou obcí, pokud k tomu jsou finanční prostředky, aby ten celek byl dořešen jako takový. Já, tak už jsem ještě Martin. Pana městka Červíčka. Ano, i tento podnět beru vážně a bude samozřejmě nadále probíhat diskuze. Musím říct, že například je tady celá řada oprav, které probíhaly v návaznosti na jakoukoliv investiční akci měst, například opravy kanalizace a podobně, opravy silnic místních, samozřejmě v tuto chvíli, pokud vnímáme širší zájem o opravy silnice krajské a místní, tak v ty jednání vstupujeme. Nicméně těch investic jednotlivých obcí do těch jednotlivých částí místních silnic je tolik, že reagujeme spíš na podnět ze strany těch obcí, než abychom vyhledávali sami možnosti, které je potřeba zajistit z hlediska opravy místních komunikací. Děkuju. Dobře, děkuji za odpověď a dále poprosím o tu komunikaci. Dále se hlásí pan zastupitel Adamec, prosím. Děkuji, vážený pane kolegyně, kolegové. Když už se tady bavíme o komunikacích, tak víte, samozřejmě starostové křičí, že jsou dvojky, trojky v různém stavu, že jsou jedničky v různém stavu, ale já si šáhnu do svědomí, jestli mají všechny svoje místní komunikace v pořádku. Já si myslím, že nejdřív taky si musí mést před vlastním prahem. A druhá věc, víte, největší problém tady v našem regionu poslední dobou jsou opravy těch průtahů, těch jedniček, ať je to směr Náchod na státní hranici a jinde, kde díky těmto opravám mě totálně odešly všechny jedničky v mém městě. A paradoxně tady ředitelství silnice a dálnice moc nemá k tomu, aby to napravilo. Jo, to bych bral naprosto tak, jak to je, že nejvíc komunikací se zničí právě při těch objížďkách. A to prostě tak je a je potřeba s tím počítat, ale na druhou stranu zase by měli s tím počítat i majitele těch komunikací a měli by se k tomu postavit čelem. A to mi trošku chybělo. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Birke, prosím. No, já se strašně omlouvám, že tady zdržujeme zastupitelstvo, ale,
ale já bych jenom chtěl říct jednu věc. To je přesně ono, no. Já za to nemůžu, že prostě hlavní tah je z Hradce Králové na polskou hranici přes Náchod. No. To, kdyby to tak nebylo, pane kolego Adamče, tak by byl šťastný, kdyby to vylezilo přes Trutnov, ale to byste řval stejně asi jako já. Na druhou stranu, ale pravda je ta, že já si šáhnu do svědomí a opravdu si zametu před vlastním Prahem, já ty komunikace mám docela opravený, ale když už teda mluvíme o tom, když už teda někde kraj anebo stát kousek opraví, tak bych poprosil jednu věc, když už teda jako ta trhlá komunikace je vedle, když je opravený pruh objízdné trasy Vojky a vedle toho je odbočovací pruh do místní komunikace městské, tak bych byl velmi rád, aby ta firma aspoň přemýšlela, protože by mohla vyfrézovat dalších 20 metrů a kdyby přišli na radnici, aby jsme jim na to dalo 100 tisíc, tak jim na to dáme, protože teď vypadám před těma lidma jako pitomec. Jedná se konkrétně, aby bylo jasný u Bílý růže odbočovací pruh v Rigrovy ulici. Tam teda se vám tam moc nepovedlo. Ale to je všechno a už končím, víc na to nebudu reagovat, je to zbytečný, řekneme si to radši na chodbě. Díky. Děkuji, pane ministře Červíček. Tak já předpokládám, že součástí té rekonstrukce bylo dotčené město, ale samozřejmě to prověřím, a jestli tomu tak nebylo, tak je to podivné, ale prověřím to. A co se týče ještě státu versus kraj a opravy silnic, tak já chci podotknout, že v minulém roce stát proinvestoval na rekonstrukcích silnic první třídy zhruba 900 milionů taky a letošním roce má na plánu dalších 700 milionů. To podotýkám, to je bez stavby dálnice, bez jakýkoliv podobné investice. A myslím, že prioritní je, abychom zajistili souběh těch oprav na sebe navazujících území. Když si udělá něco stát, abychom byli připraveni na to opravit tu nejbližší krajskou komunikaci. Musím říct, že samozřejmě dneska dobíhají, a prosím, omlouvám se, ať to není jako alibisticky, dneska dobíhají přípravy, které se tady tvořily před dvěma lety. To znamená, že v tomto směru nás čeká ještě mnoho práce, abychom si řekli vize, co chce opravovat kraj, co chce opravovat stát a tu přípravu k tomu nějakým způsobem nasměrovali, protože, a to všichni víte, kdo se o to zajímáte, tak samotná příprava takovéto rekonstrukce je plus minus, záleží podle majetkových věcí roka půl, dva a půl roku. Opravdu to záleží na tom, v jaké fázi se nachází, nebo v jakém místě se nacházíme a co je potřeba všechno udělat. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Adamec, prosím. Já se hrozně omlouvám, já jsem si tu debatu nezačal, byl bych velmi nerad, kdyby to tady zaznělo, že když se v Náchodě opravuje komunikace, že nám to vadí, tak to není. Samozřejmě dva roky jsme si užili dopravu v takové intenzity, že to stálo za to a stát se ještě střílel do nohy tím, že policajti zakazovali jiné průjezdy tam, kde nebyly značky, jak je tam dosazovali na přání našich kolegů starostů, kteří byli tak kolegiální, že tohle to způsobili, aby se to všechno centralizovalo, ale u nás se stala jiná věc, u nás se s tím zničily cesty, které se opravily před dvěma lety na té jedničce. To znamená velmi špatná kvalita těch úprav. Asfalty jsou velmi špatně dělány tady, nevím, jak je to možné. Tady asfalt nevydrží ani dvě sezóny a už jsou v něm díry. Přitom jinde v okolních zemích je to trošku jinak. A možná na závěr, já bych nebyl tak jako opravdu, nechci říct to slovo, ale rozhodně bych neřekl, že všechny komunikace ve městě, třeba v mém městě nebo v našem městě, jsou v pořádku, protože to ani nejde, to je věčný koloběh, infrastruktura, ale chtěl jsem říct, že mě tady vadí taková spíš koordinace někdy na těch věcech, jo, protože ten stát, pak kraj do toho, pak ještě město a já jen zjišťuju, že prostě stát si klidně vymíní obíšku tam, kde jsme opravili komunikaci, tím, že nám ji zničí, tím tou kamionovou přepravou, pak se strašně diví, že se stavíme na zadní a opravdu ta komunikace z ŘSD je velmi obtížná. Jako opravdu na rozdíl od kraje, kde si myslím, že se zanedbalo hlavně v minulém období hrozně moc. A když stát uvolnil ty 4 miliardy, tak víceméně je to špatně podle mě, ale pro kraje dobře. Jo, protože pro stát je to špatně, to jsou peníze, které měly být určeny na první třídy a na dálnice. Stát neumí proinvestovat, nemá přípravu těch silnic. Já si myslím, že největší problém vůbec stavby, jakýkoliv liniový stavby a rekonstrukce je příprava té stavby. Já jsem tady moc dobře zažil ty první 4 miliardy, zabývalo ho vedení kraje, tu bezradnost a krajský radní pro dopravu teda nebyl zrovna ten člověk, s kterým bych se na tom domluvil.
a musel to zařizovat úplně někdo jiný. Takže chci říct, že ta situace se výrazně zlepšila tímto a počkejme, protože ta příprava trvá rok a půl až dva, to znamená to období, kdy se bude sklízet, teprve přijde. Takže to je jenom na obranu tady našeho pana náměstka, protože tak to bude, on to sám říká, je to tak, prostě všichni to známe, ta příprava takhle trvá. Ta příprava nebyla prostě, to si řekněme. Jo, takže já už nechci k tomu dál mluvit, jako já si myslím, že všichni máme s tím problémy, není to problém jenom našeho kraje. Možná bych tady řekl takovou jednu myšlenku, aby tady nezapadla, na rozdíl od města, které se staví od centra směrem ven, tak kraj by se měl rekonstruovat od kraje dovnitř, které vevnitř je to velké město, které má do svých prostředků, to znamená od těch krajů i dovnitř. A to si myslím, že pak ty, co bydlí na kraji těch krajů, už to tady padlo, tak mají kolikrát oprávněný pocit, že prostě se na ně zapomíná. Vůbec jsem nepochopil, proč se stavilo tolik komunikací na Brumovsku, když tam doprava nebylo nic, chcíp tam pes, není tam žádný průmysl. A tam, kde ten průmysl je, jako je Škodovka a podobně, tak tam prostě ty silnice jsou v tom stavu, jakým jsou. Sorry, takhle to bylo. Děkuji za vyjádření, abych na tomto místě neradil soudce, každopádně asi něco připraveno být muselo, protože by se asi v tuhle chvíli nic nedělalo, ale jsme před tím dalším obdobím. Myslím si, že to, co připravuje jak Suska, tak odbor dopravy se spolupráci s těmi starostmi prostě je patrné a bohužel ty investiční akce, jak všichni víme, jsou vždycky běh na delší trať, takže to, co prostě připravíme teď, může být realizováno za nějaký delší čas, bohužel. Byl bych rád samozřejmě, abychom na silnice dávali více finančních prostředků, ale v tu případě si musíme říci, kde tedy ty finanční prostředky vememe, respektive kam jinam je nedáme, ale pochopitelně vše souvisí s tím, se vším, tak další záležitost satelitní mýtné a podobně a podobně a podobně. Každopádně děkuji za tuto obsahovou debatu z hlediska silničního hospodářství. Ještě se přihlásil pan radní Hečko, prosím. Děkuji za slovo, pane hejtmane. Krásné dopoledne, dámy a pánové. Já jenom asi s kolegou si budu muset vyjasnit, kde chcípají psy, jestli na Trutnovsku nebo na Brumovsku. Můžeme jít do toho. Ale co chci říct, musím se zastat toho minulého období, ne v tom, jak se stavělo, ale musím se zastat toho, jakým způsobem se projektovalo. A že tady byly projekty naplánované a rozplánovanost v roce 2016 vyšší 4 miliard, tak asi někdo nedával pozor nebo neposlouchal. A je to pravda, že se to musí v nějakým čase naprojektovat a potom zrealizovat. Takže je potřeba si uvědomit to, že teď sklízíme plody nějakého ovoce, které bylo zase to už dřív. A já vzhledem k tomu, že jsem působil v té dopravě, tak přesně vím, jaké projekty, kde se plánovaly a kam se to dávalo, jo, pane kolego. Dobře, děkuji. Dále je přihlášen do diskuze pan zastupitel Ondráček, prosím. Děkuji, hezké dopoledne, kolegyně, kolegové. Hlavně kolegové z vaší koalice. Je moc hezké, že se tady dohadujete, ale myslím, že by to byste mohli fungovat jako koalice a vyříkat si to tam mezi sebou. 35 minut ztráty času. Jestli chcete dokázat, že se už pomaličku rozcházíte, tak to je hezké, ale nemusíte nás tím zatěžovat a chci říct, že se nemáte většinu. Pokud chcete takto dál pokračovat, tak taky můžeme odejít. Děkuji za komentář, pan náměstek Červíček. Já se omlouvám, ale opravdu tato diskuze, myslím, že se odehrává i v rámci jednotlivých úrovní řízení kraje, ať už v radě nebo v rámci třeba výborů a organizací, které máme zřízený pro to, aby připravovali a následně i rekonstruovali silnice. Myslím si, že je zbytečné tady hovořit o tom, do kdy co připravil. Nejpodstatnější z toho věc je, že při tom plánování musíme zohledňovat nejenom kritéria, co je potřeba upravit, což je velmi obtížné, když máte 50% silnic v havarijním stavu, ale i samozřejmě ten samotný průběh přípravy, kdy se vám některé silnice podaří dát podstavební povolení a tím pádem následně realizovat finanční prostředky, které máte dispozici na jejich opravu. A to je prostě věc, kde si myslím, že jakýkoliv souboj argumentů anebo jednotlivých subjektů, jestli ten má pravdu větší či menší, je v tuhleto chvíli úsměvný a mám pocit, že se dá pokračovat jenom jedním jediným způsobem do budoucna. Zajistit co nejvíce peněz, které budeme investovat do rekonstrukce silnic.
jestli tady v průměru máme ambici zvýšit dvojnásobně objem peněz, a teď je jedno z jakých zdrojů, do rekonstrukci, tak si myslím, že to je rozhodně pozitivní krok, o kterém rozhodla tato rada. Tato rada ho naplňuje a jsem přesvědčený o tom, že ho i splní v následujících dvou letech, protože ten výhled financování minimálně na tento objem je tady připraven. Děkuji. Tak, děkuji. Ještě přihlášen pan zastupitel Birke, prosím. Tak já už bych nechtěl vystupovat, ale prostě reakce pana kolegy Ondráčka vaším prostřednictvím mě teda to fakt jako nenechá jako absolutně v klidu. Jo. Pane kolego, zastupitelstvo je o to, aby jsme se bavili. Já chápu, že jste z politické strany, kde diskuzi moc nevedete. A nicméně já předpokládám a zapepám, že tady je více demokratických stran a o to je to zastupitelstvo, jsme se ty věci bavili. To, že tady probíráme věci i mezi sebou jako v rámci koalice, no to je přece normální. To je přece úplně normální. Možná je to díky tomu, že tady sedí celá řada dalších starostů, kteří tyhle ty informace chtějí slyšet stejně jako já. A já jsem na začátku řekl, že se omlouvám, že jsem využiju této příležitosti, že jsem se mohl zeptat samozřejmě někde na chodbě zákulisně pana náměstka, ale zeptal jsem se ho prostě takhle, protože mám věci jasný, srozumitelný a také jsem byl velmi slušný. A ubezpečuju vás, že žádný problém v koalici, který vy naznačujete, není. To je normální debata. Tečka. Hotovo. Tak, děkuji. V tuhle chvíli pozoruji, že již přihlášen do rozpravy nikdo není, tedy ukončuji a prosím, vraťme se zpátky k předmětu bodu, kdy tedy bereme na vědomí zprávu činnosti Rady Královéhradeckého kraje za období od 20. března 2018 do 16. dubna 2018. Prosím hlasování, kdo je pro, proti, se zdržel hlasování. Výsledek hlasování je pro 39 zastupitelů, proti nebyl nikdo a jedna zastupitelka se zdržela. Návrh tedy byl přijat, bod číslo 2 byl stažen a bod číslo 3 se zabývá volbou přísedících Krajského soudu v Hradci Králové, kdy máme volit do funkce přísedících Krajského soudu v Hradci Králové navržené doktora Rudolfa Bučka, paní Elišku Kalendovou a magistru Světluši Kotrčovou. Samozřejmě součástí materiálu je důvodová zpráva a žádost tedy pana doktora Jana Čipery, předsedy Krajského soudu, o zvolení nových přísedících do Krajského soudu v Hradci Králové. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, bodu číslo 3. Nikdo se nehlásí, prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování. Výsledek hlasování následující. Pro 38, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Čtvrtým bodem je návrh na udělení ceny Královéhradeckého kraje v formě záslužné medaile Královéhradeckého kraje, kdy tedy dle přílohy důvodové zprávy, nebo v rámci důvodové zprávy máme navrženy osobnosti a kolektivy, které byly navrženy řediteli Hasičského záchranného sboru a Zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje a Krajského ředitelství policie České republiky. Otevírám tomuto bodu rozpravu. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je pro 38, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji a poprosím pana náměstka Dernera o bod číslo 5. Dobrý den, v rámci integrovaného regionálního operačního programu podává Královéhradecký kraj dvě žádosti do výzvy číslo 82, to je rozvoj sociálních služeb. Jedná se o projekty, kde se lidé umístění v ústavech stěhují do přirozeného prostředí formou rodinného bydlení a jde tedy o výstavbu jednoho zařízení v Roudničce s kapacitou 18 lidí. A nositelem tohoto projektu je naše příspěvková organizace Dědina, Ústav sociální péče a dále se jedná o projekt pro 6 lidí v Náchodě, kde nositelem projektu je domov na Stříbrném vrchu z Rokytnice. Aby mohla být tato žádost podána, je zapotřebí mít zařazeny tyto služby do plánu rozvoje sociálních služeb, takže z toho důvodu předkládám návrh na usnesení,
který schvaluje aktualizaci sítě veřejně podporovaných sociálních služeb Královéhradeckého kraje, záměr uzavřít dodatek pověřením Královéhradeckého kraje k zajištění dostupnosti poskytování sociální služby pro domovy pro osoby se zdravotním postižením, zařazením do sítě, včetně podporovaných sociálních služeb v Královéhradeckém kraji, vezení přílohy a tak dále, nebudu to celý číst, a dále je to záměr uzavřít dodatek pověření Královéhradeckého kraje k zajištění těchto služeb příslušnými organizacemi. No a toto usnesení také ukládá hejtmanovi Královéhradeckého kraje podepsat příslušné dodatky pověření. Děkuji za úvodní slovo, tady mám rozpravu k bodu číslo 5, do které se nikdo nehlásí, tedy uzavírám. Omlouvám se za pozdní reakci paní zastupitelka Drejslova, předsedkyně sociálního výboru, prosím. Dobrý den, sociální výbor se sešel na svém jednání 12. dubna a doporučuje schválit aktualizaci sítě veřejně podporovaných sociálních služeb Královéhradeckého kraje. Děkuju. Děkuji za vyjádření sociálního výboru, respektive předsedkyni. Dále se do rozpravy již tuto chvíli opravdu nikdo nehlásí. Prosím tedy o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující pro 38, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. A poprosím paní náměstkyni Berdychovou o bod číslo 6 a další body v rámci školství a kultury. Prosím, bod číslo 6. Vážené kolegyně, kolegové, já vám předkládám na vědomí informace o provedených rozpočtových opatřeních u státních dotací v rozpočtu školství na letošní rok. Týká se to zejména přímých výdajů na vzdělávání, jsou to hlavně mzdové prostředky a ostatních státních účelových dotací z ministerstva školství, jako jsou dotace pro soukromé školy, vzdělávací programy paměťových institucí, podpora soutěží přehlídek, podpora odborného vzdělávání, operační program 3V, takzvané šablony pro školy, navýšení kapacit poradenských zařízení, podpora výuky plavání a další dotace a pak ještě jedna dotace od Ministerstva práce a sociálních věcí na projekt Raná péče pro sluchově postižené pro naše speciální školu. Děkuji za úvodní slovo, teď dám rozpravu přiloženému materiálu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování, kdo je pro, proti a kdo se zdržel hlasování. Výsledek hlasování je pro 35, proti nebyl nikdo a jeden zastupitel se zdržel. Návrh byl přijat, bod číslo 7, prosím. V bodě číslo 7 vám předkládám ke schválení úpravu rozpočtu odvětví školství, a to na zajištění předfinancování a kofinancování aktivit škol. Týká se to projektu tří škol, které jsou ministerstvem zemědělství označeny jako Centrum odborné přípravy a ministerstvo zemědělství jim poskytuje investiční dotace na učební pomůcky ve výši 1 666 000 pro jednu školu. Je to 90% dotace. Týká se to veterinární školy v Hradci Králové, zemědělské školy v Kostelci nad Orlicí a České lesnické akademie v Trutnově. Dále je to na zajištění projektu Gymnázia Rychnov nad Kněžnou ve výši 1 milion 196 tisíc. Gymnázium prostřednictvím místní akční skupiny Splav realizuje projekt Biologie dětem. A poslední je to částka 500 tisíc pro střední průmyslovou školu v Jičíně, kde realizují projekt z operačního programu Česko-polská spolupráce a projekt se jmenuje přeshraniční vzdělávání žáků technických oborů. Děkuji za úvodní slovo a teď dám rozpravu tomuto bodu. Nikdo se nehlásí. Prosím tedy o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je pro 37, proti nebyl nikdo, jeden zastupitel se zdržel, děkuji. A bod číslo 8.
Tak zde se dostáváme do oblasti kultury a předkládám vám ke schválení návrh na poskytnutí neinvestičních dotací na významné tradiční kulturní akce s trvalou záštitou Rady Královéhradeckého kraje na letošní rok. Týká se to 24 akcí. Současně předkládám ke schválení navýšení alokace, která byla původně 3 miliony 130 tisíc o 600 tisíc, tedy budeme rozdělovat 3 miliony 730 tisíc na 24 akcí. Děkuji za úvodní slovo, tedy dám rozpravu, do které se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující, pro 37, proti nebyl nikdo, jeden zastupitel se zdržel. Děkuji za blok školství a kultura. Poprosím pana radního Hečka, regionální rozvoj cestovní ruch, územní plánování. Prosím, bod 9. Děkuji za slovo, pane hejtmane. Vážené dámy, vážení pánové, já bych si, než přistoupíme k projednávání jednotlivých bodů, navrhl sloučit některé body, a to sloučit body 9 až 12 a 13 až 15. Děkuji za tedy žádost o sloučení úvodního slova a rozpravy a posledce hlasování u bodů 9 až 12 až 13 a 15. Byl by to tedy dva, posledce, pokud to projde, dvě oddělené rozpravy a dvě oddělená hlasování. Přesně tak. Tak děkuji. Prosím tedy o hlasování, o tom, že sloučíme úvodní slovo rozpravu a posledce hlasování u bodů 9 až 12. Prosím, kdo je pro schválení tohoto postupu? Děkuji. Výsledek hlasování je pro 38, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel. A prosím ještě o hlasování, že sloučíme úvodní slovo, rozpravu a hlasování v bodech 13 až 15. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je pro 38, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat a prosím tedy úvodní slovo k bodům 9 až 12. Děkuji za slovo, pane hejtmane. Tak, bod 9 až 12, tyto body se týkají schválení první vlny dotačních titulů. Jedná se o regionální rozvoj, oblast životního prostředí a zemědělství, cestovní ruch a prevence rizikového chování. Bodem číslo 9 schvalujeme projekty v rámci regionálního rozvoje na podporu hasičské techniky, podporu svazku obcí, podporu pořízení územních plánů a zvýšení akceschopnosti jednotek požární ochrany. V materiálech a v přiložené tabulce máte kompletní rozpis, včetně podaných jednotlivých žádostí. U této oblasti regionálního rozvoje bylo podáno celkem 69 projektů s tím, že 66 jich bylo podpořeno. U bodu číslo 10 se jedná o projekty životního prostředí a zemědělství se zaměřením ochrana přírody krajiny, environmentální vzdělávání, včelařství a propagace zemědělství a místní produkce. Opět v přiloženém seznamu máte seznam jednotlivých žádostí s tím, že počet podaných žádostí byl 38, počet podpořených projektů je také 38. V bodě číslo 11 vám předkládáme seznam poskytnutých nebo podpořených dotačních programů v oblasti cestovního ruchu. Jedná se o úpravu lyžařských běžeckých tras, podporu činnosti turistických informačních center, podporu činnosti destinaček a propagace cyklobusů v turistických regionech. Zde bylo podáno 66 žádostí, celkem podpořených projektů je 54 a bodem číslo 12 vám předkládáme ke schválení na podporu projekty v programu prevence rizikového chování. Zde bylo podáno 13 žádostí a všem 13 žádostem je i vyhověno. Součástí materiálu, kromě
popisu jednotlivých projektů jsou i návrhy smluv. Ještě doplním, že tyto projekty předkládáme ke schválení již v měsíci dubnu. Na to upozorňuji zvláště z toho důvodu, že v jednotlivých metodických listech, které byly vydávány k jednotlivým programům, byla informace o termínu, vyřízení žádosti a tam byl termín nejdéle do 21.5., kdy bude další jednání zastupitelstva. Takže u těchto programů se nám podařilo to schválit v takovémto rozsahu a dovolím si říci v takovémto předstihu. Děkuji za úvodní slovo, tím rozpravu k bodům 9 až 12 a hlásí se pan zastupitel Hanousek, prosím. Krásný den. Já bych se chtěl zeptat, jestli jsem si dobře všiml, tak v té oblasti životního prostředí nebyla vyčerpána celá ta alokovaná částka, jestli bude tedy uvažováno o nějakém druhém kole těch žádostí. A pak jsem měl ještě od žadatelů nějaký jako připomínku, že tam byl možná problém ne v tom zájmu o ty dotace, ale v letošním roce došlo ke snížení těch částek docela výrazně na jeden projekt a je možné žádat o poměrně zanedbatelné prostředky vzhledem k tomu, jakou to sebou nese byrokratickou zátěž pro ty spolky. Takže já bych ještě dal podnět k tomu, abyste se zabývali tím, aby se těm žadatelům snížila ta byrokratická zátěž, konkrétně si stěžovali na nějaké podmínky v účtování, kdy ty spolky musí účtovat dvakrát ty doklady, každý doklad nahrávat do systému, případně doporučuji oslovit ty žadatele. Myslím si, že tam jsou velké rezervy v té byrokracii a je škoda, že ty finance nejsou vyčerpány. Děkuji. Děkuji. Dále se hlásí pan zastupitel Vlasák, posluze pan Rníčko, prosím. Dámy a pánové, já bych chtěl vás jenom informovat, že co se týče těch projektů, které se týkají cestovního ruchu, tak ty jsme projednali na našem výboru pro regionální rozvoj a projekty tam chceme samozřejmě podpořit. Děkuji. Děkuji. A pan radní Hečko, prosím. Já bych si z tohoto místa dovolil vyzvat kolegu Hanouska k tomu, abych ty podklady nebo ty připomínky měl celkem konkrétní, aby jsme z toho mohli udělat případně i nějaké jednání s těmi žadateli, co je na tom byrokraticky složitého. A to je ta první věc a ohledně té druhé věci, jestli tam je nějaký zůstatek, v tu chvíli bych ho nechal v budžetu a nebudeme vyhlašovat druhé kolo. Děkuju. Děkuji, pane zastupitele Romo, prosím. Děkuji, dobrý den. Hodnotící komise, která hodnotila programy v oblasti životního prostředí zemědělství předkládaných bodu číslo 10, se sešla 20. března a navrhla ke schválení jednotlivé dotační tituly, tak jak jsou dneska předkládány. Rovněž výbor životního prostředí tuto záležitost projednával, vzal na vědomí bez připomínek. Pochopitelně předmětem naší činnosti nebyla otázka administrace, vyhlášení podmínek a tak dále, to nám nepřislušelo. Děkuji. Pokud tedy podmínky budou, poprosím tedy o vzájemnou komunikaci mezi panem zastupitelem a panem radním. A dále se do rozpravy nikdo nehlásí, tedy ukončuji a prosím hlasování v bodech 9 až 12. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující pro 39, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji a prosím o úvodní slovo k bodům 13 až 15. Děkuji opět za slovo, pane hejtmane. Body 13 až 15 se týkají operačního programu Interreg 5A v rámci přeshraniční spolupráce Česká republika Polsko. Bodem 13 vám předkládáme ke schválení realizování a financování projektu technické
pomoci pro Královéhradecký kraj, kdy se jedná o finanční prostředky, které jsou použity jako informační podpora, semináře pro žadatele, semináře pro příjemce, propagace programu a plnění úkolů řídícího orgánu, to znamená Ministerstva pro místní rozvoj a jednotného společného technického sekretariátu v Olomouci. Bodem číslo 16 vám předkládáme ke schválení realizace a financování projektu Českopolská hřebenovka, východní část. Je to velký projekt, kde je zhruba přes 20 partnerů a partnerem je i Královéhradecký kraj. Takže tím, že byl projekt schválen řídícím výborem, tak teď se dostáváme do formy nebo do fáze realizace. A bodem číslo 15 vám předkládáme ke schválení opět realizaci a financování mikroprojektu Společná propagace česko-polského příhraničí. Tento projekt přímo navazuje na propagaci přírodních a kulturních aktivit a ostatních záležitostí podél silnic v česko-polském příhraničí, které v souvislosti s tímto projektem jsou rekonstruovány. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo k těmto sloučeným bodům a otvírám rozpravu bodům 13 až 15. Do rozpravy se v tuto chvíli nikdo nehlásí, prosím tedy ukončuji a pojďme hlasovat. Prosím, kdo je pro, proti a kdo se zdržel hlasování. Výsledek hlasování je následující. Pro 39, proti nebyl nikdo, ani kdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji za tento blok a bod 16. Bodem číslo 16 vám předkládáme ke schválení dotace žadatelům, kteří podali v rámci kotlíkových dotací více jak jednu žádost, to znamená dvě žádosti. Dvě nemovitosti, na každou nemovitost si podali kotlíkovou dotaci, teda žádost o kotlíkovou dotaci, bylo jim vyhověno, ale vzhledem k tomu, že se částka poskytované dotace dostává přes 200 tisíc korun, předkládáme toto jako individuální schválení, pro individuální schválení v zastupitelstvu kraje. Děkuji za úvodní slovo, teď mám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Adamec, prosím. Děkuji za slovo. Já možná z nevědomosti se jenom zeptám, a my jsme uspokojili všechny žádosti těch, kteří žádali jenom na jeden ten příspěvek, nebo ne? V rámci první výzvy toho druhého kola bylo podáno celkem 989 žádostí, z toho 941 žádostí splnilo de facto možnost čerpání té dotace. Ta alokovaná částka 100 milionů byla překročena zhruba o 1,5 milionu, takže tam jsme to posilovali z toho důvodu, aby mohlo být vyhověno všem 941 žadatelům. Takže někdo si podal jednu žádost a tady máme dva žadatele, kteří si podali žádost na dvě nemovitosti. Pokud jsem otázce dobře rozuměl, pane kolego. Tady technicky to možné je. Dobře. Další přihlášení do rozpravy prozatím nejsou tedy, nebo v tuto chvíli nejsou, ukončuji v rozpravu a prosím o hlasování v bodě 16. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování. Výsledek hlasování pro 37, proti jeden zastupitel, jeden zastupitel se tady zdržel. A prosím úvodní slovo v bodě 17. Tak, bodem číslo 17 vám předkládáme ke schválení
poskytnutí neinvestičního účelově vázaného příspěvku na kofinancování výdajů v rámci projektu Smart Accelerator Královéhradeckého kraje. De facto navazujeme na rok 2016 a 2017, pokračujeme rokem 2018, kdy je v rámci tohoto projektu požádáno z celkové částky 2 162 000 o 802 000 na předfinancování tohoto projektu. Jedná se o administrativní záležitost projektu, který zde je od roku 2016. Děkuji za úvodní slovo, tak dám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování, bude 17, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující, pro 37, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat, děkuji za tento blok a poprosím pana radního Klímu bod číslo 18 o úvodní slovo. Bod číslo 18, obec Sedloňov požádalo o prodloužení smlouvy na vypracování projektové dokumentace pro splaškovou kanalizaci o 11 měsíců. Doporučuje se schválit. Děkuji, otevírám rozpravu. Hlásí se pan zastupitel Ruml, předseda výboru pro zemědělství a životní prostředí. Ano, děkuji. Body 18 a 19 předkládané panem radním Klímou byly projednány ve výboru pro životní prostředí a zemědělství a doporučeny zastupitelstvu ke schválení. Děkuji za vyjádření. Dále se do rozpravy nikdo nehlásí, ukončuji tedy a prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování, bodě 18. Výsledek hlasování je pro 36, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat. Děkuji. A bod 19. Bod 19 je předkládán návrh na poskytnutí finančních darů za výsledky soutěže Čistá obec. Jedná se o krajem vyhlášenou soutěž a v podstatě výsledky budou, nebo oceněné subjekty budou někdy na konci května, myslím posledního května, slavnostně oceněny. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující pro 38, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji radnímu Klímovi za jeho blok a poprosím pana radního Řehoře pod 20 a následující. Já jsem se vypnul. Vážené dámy, vážení pánové, dobrý den ještě jednou. Já v prvé řadě bych navrhl sloučit body 20 až 26. Následně body 29 až 38 a posledním bloku 39 až 44. Je zde tedy návrh na sloučení úvodního slova, rozpravy a posléze hlasování v blocích bodů 20 až 26, 29 až 38 a 39 až 44, je tomu tak. Dobře. Prosím tedy o hlasování za s tímto navrženým postupem. Zastupitelstvo souhlasí, kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování. Výsledek hlasování následující pro 38, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat. Poprosím o úvodní slovo bodům 20 až 26. Děkuji. U bodu číslo 20 až 26 se jedná o výkupy pozemků v průmyslové zóně Solnice Kvasiny. Ty ceny, tak jak tam vidíte, tak to jsou, řekněme, ty lepší případy, takže v tuto chvíli vykupujeme za ty nižší ceny než v předchozích případech. Nyní čtu tedy u bodu číslo 20.
Je zde návrh na výkup pozemku parcelní číslo 5790 v katastrálním území Solnice. Tak jak máte tedy účastníka v návrhu usnesení, je to pozemek o celkové výměře 8674 metrů čtverečních za kupní cenu, kterou máte v návrhu usnesení a v důvodové zprávě. U bodu číslo 21 je to návrh na výkup pozemku parcelní číslo 5801 v katastrálním území Solnice. Je to pozemek o celkové výměře 8963 metrů čtverečních a tedy s účastníkem a za cenu, kterou máte v návrhu usnesení. U bodu číslo 22 návrh na výkup pozemku parcelní číslo 5793 v katastrálním území Solnice. Je to pozemek o výměře 3872 metrů čtvereční a s účastníky a cenu, kterou máte v návrhu usnesení. U bodu číslo 23 je to návrh na výkup pozemku parcelní číslo 5782, 5783, 5784, 5791, 5797, 5798, 5812 a 5813 v katastrálním území Solnice. Jsou to pozemky o výměrách tak, jak máte v návrhu usnesení a se subjektem město Solnice, tedy za cenu, tak jak je v návrhu usnesení uvedena. U bodu číslo 24 je to návrh na výkup pozemku parcelní číslo 5789 a 5795 v katastrálním území Solnice. Jsou to pozemky o celkové výměře, tedy 10579 metrů a 5449 metrů s účastníky a za cenu, tak jak je v návrhu usnesení. U bodu číslo 25 je zde návrh na výkup pozemku parcelní číslo 5787 v katastrálním území Solnice. Je to pozemek o celkové výměře 11505 metrů čtverečních a tedy za cenu a s účastníkem dle návrhu usnesení. Dále tedy bodu číslo 26, je to návrh na výkup pozemku parcelní číslo 5794 v katastrálním území Solnice a je to tedy pozemek o výměře 1050 metrů čtverečních za cenu a s účastníkem, tak jak máte v návrhu usnesení uvedeno. Děkuji tedy o úvodní slovo v bloku bodů 20 až 26. Otevírám rozpravu k údajnému bloku. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím hlasování v bodech 20 až 26. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování? Výsledek hlasování je následující, pro 36, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat, děkuji. A bod 27, prosím. No, děkuji. U bodu číslo 27 máme návrh přímo smlouvy kupní na odkup, tedy spoluvlastnického podílu na dvou pozemcích s účastníkem, tak jak máte v návrhu usnesení. Jsou to spoluvlastnické podíly o velikosti 12960 u pozemku parcelních čísel 952/1 a 1041 v katastrálním území Opošno pod Orlickými horami za cenu, tedy, která je taktéž v návrhu usnesení, včetně důvodové zprávy. To poslední pozemek nebo spoluvlastnický podíl v tomto směru této akce investiční. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, bodu číslo 27. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování v tomto bodě. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování? Výsledek hlasování následující, pro 35, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. A bod 28. U bodu číslo 28 je zde návrh na prodej pozemku v katastrálním území Nahořany nad Metují. V tomto směru případně tedy schvalujeme prodej tohoto pozemku účastníkům dle návrhu usnesení. Je to tedy pozemek dělený geometrickým plánem a celkově jde o 11 metrů čtverečních za kupní cenu, kterou máte taktéž návrhu usnesení. Přičemž tedy je to kousíček pozemku, který daní vlastníci, řekněme, obhospodařují, protože ji mají těsně za plotem. Tudíž si tedy požádali i o jeho odkup. Děkuji. Otevírám rozpravu bodu 28. Nikdo se nehlásí, uzavírám prosím hlasování v tomto bodě. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující. Pro bylo 35, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji, návrh byl přijat.
A jsme u bloku bodů 29 až 38. No, děkuji. Body 29 až 38 jsou výkupy pozemků. Buď jsou tady za znalecký posudek, či za 50 korun za metr čtvereční. Konkrétně je to bod 29, pozemek parcelní číslo 2684 v katastrálním území Jeníkovice u Hradce Králové. Celková výměra je 29 metrů čtvereční, cena je 130 korun za metr čtvereční. U bodu 30 je to návrh na výkup pozemku číslo 2670 v katastrálním území Jeníkovice u Hradce Králové. Je to celková výměra pozemku 355 metrů čtverečních a je to za 50 korun za metr čtvereční. U bodu číslo 31 je to výkup pozemku parcelní číslo 2683 v katastrálním území Jeníkovice u Hradce Králové a je to výměra 27 metrů čtverečních za 50 korun za metr čtvereční. U bodu číslo 32 je to návrh na výkup pozemku parcelní číslo 393/23 a 393/24 v katastrálním území a obci Kosičky. Je to celková výměra těchto pozemků 765 metrů čtverečních a je to za 50 korun za metr čtvereční. U bodu číslo 33 je to návrh na výkup pozemků parcelní číslo 1847 a 1848 v katastrálním území a obci Kohoutov. Tyto jsou o celkové výměře 157 metrů čtverečních a je to za 100 korun za metr čtvereční. U bodu číslo 34 je to návrh na výkup pozemku parcelní číslo 588/68 v katastrálním území Slatina u Hradce Králové. A je to pozemek o celkové výměře 99 metrů čtvereční a kupní cena je 50 korun za metr čtvereční. U bodu číslo 35 je to návrh na výkup pozemku parcelní číslo 453/3 v katastrálním území Lipčany. A je to tedy pozemek o výměře 253 metrů čtverečních za 50 korun za metr čtvereční. A u bodu číslo 36 je to návrh na výkup pozemku v katastrálním území Lavice a obci Sobotka. Tento je dělen geometrickým plánem a je to tedy pozemek nový o výměře 71 metrů čtverečních a je to za 50 korun za metr čtvereční. U bodu číslo 37 je to návrh na výkup pozemku v katastrálním území Bohuslavice nad Metují. Je to pozemek o výměře 81 metrů čtvereční a za 50 korun za metr čtvereční. U bodu číslo 38 je to návrh na výkup pozemku v katastrálním území Krčín a obci Nové Město a jsou to pozemky o celkové výměře 556 metrů čtverečních a je to za 50 korun za metr čtvereční. A v neposlední řadě, jo, tak to je bod číslo 38, pardon, omlouvám se. Tak děkuji. V rámci tohoto bloku bodu 29 až 38 slyšeli úvodní slovo a teď dám rozpravu k těmto sloučeným bodům, do které se nikdo nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující pro 38, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. A jsme v bloku, dalším bloku, bodu 39 až 44. Ano, děkuji. Toto jsou bezúplatné převody. Tedy u bodu číslo 39 to návrh na darování pozemků v katastrálním území Horní Adržbach. Tímto případně schvalujeme darování těchto pozemků. Dárcem je Královéhradecký kraj a obdarovaným obec Adržbach. Jedná se o pozemky pod stavbou chodníků podél silnice 3/301/10 o celkové výměře 178 metrů čtverečních. U bodu číslo 40 je to návrh na darování pozemku v katastrálním území Milíčeves. Případně tady schvalujeme darování pozemku v katastrálním území Milíčeves. A to tedy dárcem je Královéhradecký kraj a obdarovaným obec Slatiny. O celkové výměře jsou to tedy pozemky dělené geometrickým plánem o výměře 641 metrů čtverečních. Tyto jsou pod veřejnou zelení a plánovanou stavbou chodníků. U bodu číslo 41 je to návrh na darování pozemku v katastrálním území Jilovice u Českého Meziříčí. Případně tady schvalujeme darování pozemků, kde Královéhradecký kraj je dárcem a obec Jilovice je případně tady obdarovaným. Jsou to pozemky, tak jak je máte, děleny geometrickým plánem návrhu usnesení o celkové výměře 1575 metrů čtverečních a jsou to tady pozemky pod stavbou chodníků a pod autobusovou zastávkou.
U bodu číslo 42 je zde návrh na majetkoprávně vypořádání stavby silnice 3/284/23 včetně pozemků, a to v katastrálním území Dolní Javoří, kde případně schválíme uzavření smlouvy o smlouvě budoucí darovací na převod vlastnických práv této pozemní komunikaci, kde budoucím dárcem by byl Královéhradecký kraj a budoucím obdarovaným město Lázně Bělohrad. Je to tedy celá stavba silnice 3/284/23, je to v celkové délce 612 metrů, včetně mostního objektu, a pozemky tedy jsou o celkové výměře 4068 metrů čtverečních, včetně zavazujících podmínek, tak jak máte v návrhu usnesení. A u bodu číslo 43 je zde návrh na přijetí darů pozemků, tedy v katastrálním území Jílovice u Českého Meziříčí, kde dárcem by byla obec Jílovice a obdarovaným Královéhradecký kraj. Jsou to pozemky pod stavbou silnic číslo 3/298/33 a 3/299/92. Jsou to pozemky o celkové míře 129 metrů čtverečních. A u bodu ještě 44, ještě poslední, je zde návrh na přijetí darů, a to pozemku v katastrálním území Lužany u Jičína, kde dárcem by byla obec Lužany a obdarovaným Královéhradecký kraj. Jsou to pozemky zastavené silnicí 3/284/37 a 3/284/38. Jsou tedy o celkové výměře 133 metrů čtverečních. Děkuji za úvodní slovo k bodům 39 a 44. Otvírám rozpravu těmto bodům, do které se nikdo nehlásí. Uzavírám tedy a prosím hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Více hlasování následujících: pro 38, proti nebyl nikdo, ani kdo se nezdržel. Návrh byl přijat, děkuji. Bod 45, prosím. U bodu číslo 45 předkládám návrh na zrušení usnesení zastupitelstva Královéhradeckého kraje, a to konkrétně číslo ZK/6/375/2017 z června minulého roku. Zde mělo totiž dojít k výkupu pozemku parcelní číslo 708/12. Přičemž však daný prodávající spadl do exekuce a z důvodu exekučního příkazu následně tady došlo ke změně vlastníka pozemku, který v exekuci koupil jistý pán, který ho máte v důvodové zprávě, ať tady nejmenuji. A z tohoto důvodu v tuto chvíli tedy nám odpadl ten prodávající, tak jak jsme jej měli v předpokladu právního úkonu, tedy koupě. Tudíž z tohoto důvodu musíme toto usnesení zrušit. Ano, děkuji. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu, bodu 45. Nikdo se nehlásí, prosím, tedy o hlasování. Kdo je pro, proti, jak se drží hlasování? Více hlasování je pro 39, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji. A bod 46. U bodu číslo 46 předkládám návrh na svěření nemovitého majetku k hospodaření příspěvkové organizaci, a to konkrétně tedy případně schvalujeme předání nemovitých věcí, tak jak máte v návrhu usnesení v obci Stěžery, a to k hospodaření příspěvkové organizaci Muzeum východních Čech, zároveň tedy změnu zřizovací listiny. Konkrétně se tedy jedná o školu bývalé obchodní akademie, kterou nyní v tuto chvíli by využívalo muzeum i z dlouhodobějšího pohledu jako depozitář. Předpokládám, že muzeum si tam bude muset vybudovat tedy samozřejmě příslušné, řekněme, ochrany vlastnictví, ať už v podobě fyzických či elektronických systémů. Doufám, že toto bude v pořádku schváleno. Školu v tuto chvíli tam, nebo pro školní účely, toto v tuto chvíli tam nevyužíváme vůbec, takže temperujeme, a mně to připadá jako asi nejlepší způsob řešení, jak tuto budovu z dlouhodobějšího hlediska obsadit. V tuto chvíli tedy bude stěhován v dohledné době objekt Gejrových kasáren, takže potřebujeme tyto plochy pro depozitář muzea. Děkuji tedy za úvodní slovo a tedy dám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírám a prosím hlasování. Kdo je pro, proti, se zdržel, bodu 46. Tak,
výsledek hlasování následující pro 39, proti nebyl nikdo, ani kdo se nezdržel. Děkuji, návrh byl přijat a prozatím děkuji panu radnímu Řehořovi. Prosím předsedu výboru kontrolního Jindřicha Útlého o zprávu bod číslo 47. Dámy a pánové, předkládám kontrolní zprávu o plnění usnesení zastupitelstva Královéhradeckého kraje, kdy konstatujeme, že k datu 12.4. je evidováno pouze jedno nesplněné usnesení s uplynulým termínem plnění, ale je u něj požádáno o prodloužení termínu. Děkuji za úvodní slovo. Tedy dám rozpravu k přednesenému. Nikdo se nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování. Bylo 47, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující pro 38, proti nebyl nikdo, nikdo se nedržel. Děkuji panu předsedovi a bod 49. poprosím pana městka Červíčka. 48. Omlouvám se, děkuji za vážení opravení. Kolegové, předkládám vám návrh smlouvy o poskytnutí neinvestiční účelové dotace z rozpočtu Královéhradeckého kraje na CCA 2018 ve smyslu důvodové zprávy. Pouze zdůrazním, že dne 4.12.2017 jsme schválili tuto neinvestiční dotaci do rozpočtu v kapitole 10 odvětví doprava a rada svým usnesením ze dne 16.14. tuto žádost schválila a proto vám je předkládán ke schválení návrh smlouvy. Předem děkuji. Děkuji. Já otevírám rozpravu tomuto bodu. Přihlášen pan zastupitel Adamec, prosím. Děkuji za slovo, pane hejtmane. Já možná bych měl několik dotazů. Já teda tuhle akci mám rád, ten CIAF. Byl jsem tam asi třikrát na něm, ale loni teda se přiznám, že jsem byl zklamaný. Teď jsem tam neviděl vůbec nic navíc proti předloňskému roku. Řekl bych, že ta záležitost prostě se dostala do nějakého stagnačního bodu. A mě by strašně zajímalo, jaké jsou představy pořadatelů v letošním roce, jestli tam uvidíme něco zajímavého nebo nového, protože já si myslím, že to má velký záběr mezi občany, lidi jsou na to zvědaví. Já bych hrozně přál, aby prostě ta akce měla růstovou tendenci a nikoli v obráceně. A z toho loňského ročníku jsem teda nadšený nebyl. Tak proto se na to ptám. Děkuji za otázku. Přihlášen pan náměstek Cabicar, prosím. Takže dámy a pánové, dobrý den i ode mě. Samozřejmě, že ohlašuji střet zájmu v tomto bodu. To je jedna záležitost. Co se týká doplňující informace, než odpovím s dovolením prostřednictvím pana předsedajícího hejtmana, panu poslanci Adamcovi, tak bych vám chtěl říct, že jsem, je to asi 14 dní, dostal písemné vyjádření od generálplukovníka Sergeje Drozdova, což je velitel ukrajinských vzdušných sil, a ten opět pošle do Hradce dvakrát letoun Sukhoi Su-27 s doprovodným letounem 76 Ilyushin nebo AN-24. To jsou takový ty highlighty, který to doprovází. Co se týká letošního ročníku, je to 25. ročník CIAFu, který bude samozřejmě nějakým způsobem poznamenán a ty přípravy se teďka k tomu tvoří s tím výročí založení Československé republiky a tím pohledem do minulosti. Na pana poslance Adamce, víte, když to děláte 25 let, tak samozřejmě já to, ta technologie letecká, vy to víte sám dobře, protože jste z toho entuziast a jste modelář, že se mění jednou za 20, za 30 let, to nejsou věci díky své investiční náročnosti, které ty armády si za A pořizují každý 2-3 roky, to mají vývojovou řadu třeba na 20, na 30 let. Máte pravdu, že minulý rok v podstatě tam byla totální nepřízeň počasí v to neděli, tam bohužel jako ta parta, která to organizuje, je odkázaná na ty vrtochy počasí a ta neděle ta byla tristní. No a já teda, protože jsem vás osobně provázel po tom CIAFu, tak jsem nezaznamenal, že byste byl nějak extrémně nespokojený, když jste seděl v tom Su-27 a jako já si nemyslím, já jsem to, slyším to od vás poprvé, tuhle věc. Naopak, vy jste tam říkal, jak je to příjemné a jako Sukhoi Su-27, že to byl pro vás extrémní zážitek, takže já teď jsem z toho poměrně zmaten. Děkuji. Dále je přihlášen pan zastupitel Kálal, prosím.
Tak, dobré dopoledne i za mě, dámy a pánové. Já teda už jsem byl předběhnut tady před řečníkem, protože já bych to viděl dost podobně, jo. Jelikož CIAF, jakoby jsem velmi hrdý, že tohle ta akce je v našem krajském městě, že se vůbec náš kraj že ji pořádá. Ale když to třeba srovnám s akcí, která proběhla předtím, což byla helikopter show, která podle mě měla daleko vyšší úroveň a bylo tam, jak to říct, téměř víc letadel a toho, na co koukat, než stánků s párkama, jo. Takže opravdu bych rád a apeloval bych tady, aby se té akce dal ten důraz, jestli to je opravdu takhle z kulatiny budeme slavit, tak ať ta akce drží tu úroveň, kterou má, ať nás třeba nedostanou Pardubice, jakož to hrdý tady z kraje s tou jejich krásnou aleviatickou poutí, která je taky moc pěkná. Jo. Takže tady bych nerad, aby nám ujel vlak. A právě za tohle stojí, jako rozhodně nechci do toho hodit vidle. Jo. Jsem strašně rád, že to tady probíhá, opravdu držme si tady v našem kraji tuhle akci, ale musíme jí dát punc a nesmí nám ujet vlak. Děkuju. Děkuji za vyjádření. Pan poslanec Adamec, prosím. No tak já bych nesměšoval dvě věci, jako jo, to, že sedím v Sučku, mimochodem je velmi zajímavé, v té době ještě ten konflikt na Ukrajině byl docela vyostřený a tady dvě bojové letadla stála na letišti bez toho, aniž by se zapojovala do obrany Ukrajiny, bojová letadla, což mi připadá velmi zvláštní a pak nevím, co si o to má myslet, ale to je druhá stránka věci. Samozřejmě do Sučka si člověk nesedne každý den, no tak jsem byl nadšený, že jsem seděl ve 159, jo, ale prostě když jsem to porovnal s tím rokem předtím, a to samozřejmě nebudu svému hostiteli říkat na tom místě, tak prostě těch atrakcí tam bylo víc předloni, bylo to zajímavější, prostě byly tam letadla, které stály za to a připadalo mně, že prostě by to chtělo trošku další šťávy. Nic jiného a nic jsem tím nemyslel, já to podpořím samozřejmě. Jo, ale to je spíš takové mé přání, aby prostě to mělo ten vývoj, aby to mělo stoupající tendenci, aby tam prostě jsme se nedostali na nějakou fázi, že samozřejmě na fandom na letectví se to bude líbit vždycky, protože se tam najdou svoje, ale by prostě ty lidi tam chodili prostě se zájmem, co tam zase uvidí ten další rok navíc, než to, co dělali loni. To je všechno. Děkuji za vyjádření. Pan zastupitel Morávek, prosím. Dobrý den, vážené dámy, pánové. Já teď koukám do toho projektu a z toho mě vyplývá, že tuto akci dotuje pouze Královéhradecký kraj, protože celkové výdaje projektu 12 milionů, 750 tisíc požadovaná dotace z kraje a celkové vlastní výdaje 11 milionů 460. My když podáváme projekty, tak musíme všude napsat, co od koho máme a tady to bohužel není. Tak to jsou jenom ty peníze, které utržíte vy a do toho vložíte. Děkuji. Pan poslanec, poprosím o reakci, respektive, nebo... Pane zastupitele, budete souhlasit, aby kolega Cabisár bezprostředně reagoval? Děkuji. Prosím. Můžu? Jo. Pane kolego, prosím pěkně, tak to je nedorozumění. Dlouhodobě od té doby, co je CIA v Hradci Králové, se na něm partnersky podílí zejména magistrát, a to celkovou výši tuším 2,3 milionu korun, a Královéhradecký kraj jako instituce 10 let nebo 12 let furt z té stabilní výši 750 tisíc korun. To je na vysvětlenou. S dovolením na repliku nebo na poznámku pana kolegy. Rozumím tomu, chápu to, zase je potřeba, když je člověk trošku znalý ty věci do hloubky, tak mě zavnímat jednu věc. Helikopter airshow, jak vy říkáte, tak tady Robinsony, ty vrtulníky, to je v podstatě do toho, když to přeženu, nalijete 20-litrový kanistr benzínu, 98 a ono to lítá, nebo stovky a v gasu. A to jsou totální nepoměry v rámci těch nákladů. Když jsem třeba letí ta Ukrajina, jako příklad to dávám, tak to jsou dvoumotorový těžký stíhací letouny, který ten náklad, já jsem to myslím říkal už posledně, ten při samotným pětiminutovým vystoupení je zhruba, já nevím, 6-7 tun paliva a při tuně paliva si vemte, že jste někde ze spotřební daní a s DPAčkem, DPAčko ne, ale ze spotřební daní, protože to my jsme pláci SPD, tak tam je záležitost asi 35 tisíc korun za tunu. Jo.
plus samozřejmě musíte, máte na sobě ty náklady spojené s návratem domovskou základnu. Co se týká poslance, pana poslance Adamce, jestli mohu, je to i mým přáním, ale řekněme si upřímně, já CIAFI dělám od roku 1993, to byla ta první porevoluční vlna, kdy jsme celou tu severojižní stojánku měli zeskládaný třeba 15 tornádama, po 3 tornádech z každého jiného letectva. Tyhle doby, takhle to už nikdy vypadat nebude. A řeknu to úplně upřímně, je to kromě jiného i tím, že jsme musíme velmi opatrně vyjednávat i se samotným letištěm, respektive s přilehlými obcemi, protože víte, že samozřejmě s narůstajícím provozem tam ty přilehlé obce mají některé z nich problémy a je to citlivé záležitosti citlivého přístupu k ním, to je na vysvětlenou, jo, jak se to všechno vyvíjí, jako vše, tak se všechno vyvíjí. Děkuji a poprosím pan Spolekolitka, taktéž děkuji za posečkání s okamžitou odpovědí. Děkuji, prosím. Já spíš mám jenom takovou technickou, protože tam ve článku 6, bodech 3, 4 se řeší veřejná podpora. A já jsem se chtěl zeptat, jestli je možný sdělit, kolik za poslední 3 roky tato společnost získala dotací či veřejných podpor, aby jsme se nedostali do rozporu s dodržením pravidla de minimis. Děkuji. Děkuji a poprosím další přihlášené, aby posečkali teda bezprostřední odpovědi, respektive poprosím o bezprostřední odpověď a taktéž přihlášené. Jo, můžu? Jo. Pane kolego, samozřejmě já neznám teďka z hlavy přesně tu výši za celou tu genezi, co se odpovíme vám písemně, co se týká kraje, tak tam, pokud jsem dobře informován kolegou, tak tam je prohlášení dáno a splňujeme podmínky, co se týká de minimis a co se týká magistrátu Hradce Králové, tak tam jsme v pozici blokové výjimky, která je standardní záležitost. Děkuji, případně poprosím o dopřesnění. Dále přihlášen pan zastupitel Birke, prosím. Já to chci jenom trošku odlehčit. Já podporuji CIAF 8 let, chápu, že v loni jsem nebyl a teď už jsem pochopil. Teď trošku zvažuju, tady si ho podpořím, protože pane kolego Cabicere, prostřednictvím pana předsedajícího, vy jste mě do Osučka za celých 8 let ani jenom neposadil. Teda do L59, nebo vůbec ne. Vy jste mě dal akorát párek a řekl mi, tady si sedni a koukej. Jo, takže, ale i přesto vám to teda podpořím. Děkuju. Děkuji. Pan zastupitel Heger, ale nevidím ho tady, tak poprosím pana zastupitele Kálala, prosím. Tak ještě jednou dobrý den, já jenom ještě reaguji, já jsem věděl, že jsem ještě něco chtěl dodat, a to je termín konání akce, protože tam, co vím, tak se nám to vždycky koliduje s královnou Eliškou, což se mně zdá jako velice nešťastné a možná úplně nejnešťastnější, co může být, protože ten odliv lidí je veliký na tuhle akci. Takže jestli by, vím, že naplánovat něco takového není vůbec žádná sranda, jako jo, to naprosto na rovinu, ale opravdu mít dvě takhle významné akce na jednom místě je strašná škoda. Děkuju. Tak, děkuji, já mám zkušenost z města, my jsme na městě, to bylo debatováno a má to, jak říkáte, tu stěnou stránku té, jaksi, toho křížení, zároveň, jaksi, mužská část populace půjde na letadla, dámy půjdou na Kladnou Lešku, ale to září je bohužel tak jako šílené, že bohužel i v Hradci Králové se tak si kříží ty záležitosti, což jsme to měli i na zastupitelstvu, respektive v komisích, ale pokud ještě kolega Cabicera doplní něco z hlediska nějakých termínů ohledně možností jednotlivých letectv, budu rád. Prosím. Kolegu Cabicera. Tak já, jestli můžu, já samozřejmě, nebo my samozřejmě o tomto víme, snažíme se to nějak dlouhodobě jít k nějaké dohodě. Bohužel s organizátory Elišky a samozřejmě s magistrátem zatím jsme v té pozici, že tam skutečně my chceme držet z pragmatických důvodů. Ten první víkend září, zrovna tak jako Eliška, a pravda je jedna věc, že já stihnu vždycky obě dvě akce, jo, takže jako... Ale je to opravdu daný tím, že my si nemůžeme zas moc vybírat, pak je druhá záležitost, že bychom se předsunuli před prázdniny,
tam zas bychom brkali s Pardubicem, aby jsme se přetahovali. Jo? Takže ono v tom klasickém kalendáři, který je zveřejňovaný někdy v koncem února, začátkem března, tak tam nějakou extrémní díru nenajdete. Jo? A samozřejmě na tom letišti, jako na městském majetku, se dneska už pořádá spousta zaběhnutých akcí taky, včetně těch rokových záležitostí, hudebních a podobně. Takže ono jako tomu moc prostoru pro nějaký úhybný manévry kam skutečně není, ale nám se osvědčilo zase z hlediska toho, že to bych byl rád, aby tady zaznělo, že samozřejmě děti do 15 let tam mají zdarma vstup a že to je chápáno tak, že už je to zažitý a že doběhnou prázdniny a ještě než na ty školní děti přejde standardní režim nějaký výuky a povinnosti ve škole, takže za předpokladu, že se dne počasí a nedopadne to jako loni, kdy jsme jednu stíhačku měli v Pardubicích, ne v poli, jo, tak jako si prodloužejí trošku ty prázdniny, to, takže asi tak to. Děkuji. Pan zastupitel Červíček, prosím. Dovolím si doplnit, že předložená žádost byla samozřejmě posouzena a splňuje všechny podmínky pro to, aby byla tato neinvestiční účelová dotace udělena. Jenom malá vzpomínka na období zhruba před rokem. Ta diskuze tady probíhala hodně obdobně a dokonce bylo konstatováno, že by se kraj měl zamyslet nad tím, jestli nezvýší tuto neinvestiční účelovou dotaci. Následně při schvalování rozpočtu a projednávání rozpočtu pro rok 2018 jsme došli k závěru, že budeme poskytovat i neinvestiční účelovou dotaci ve výši, která vám je navrhovaná. A vzhledem k tomu, že to je mimo jiné i ten 25. ročník a ta akce má přesah, řekl bych, že regionálního charakteru, při výročí z těch oslav se rada jednomyslně domluvila a odsouhlasila tento návrh a proto vám je předkládám. Jenom jsem to chtěl doplnit tím, že tyto diskuze prostě probíhají a že bylo vše schváleno, nebo respektive, že všechno bylo prověřeno a splňují se veškeré podmínky pro to, aby byla poskytnuta. Děkuji. Děkuji za vysvětlení. Dále přihlášuje pan zastupitel Vlasák, prosím. Dámy a pánové, dovolte mi také pár slov k této akci, která rozhodně je tradiční, asi by se měla pořádat dál. Jenom k té otázce, řekněme, kvality nových nápadů bych chtěl přidat jednu možnost, a to je propagace samotného letiště, protože málo kdo ví, že to bylo jedno z prvních civilních letišť, které vlastně bylo založeno tehdy z aktivity města Hradce Králové, a to starostou Ulrichem, a byl to projekt společný, to znamená společný projekt armády a města, a letala tady první civilní linka na trase Praha, Hradec Králové, Moravská Ostrava. Čili to bych možná víc připomenul, a vzhledem k tomu, že letiště je jedno z dopravních priorit také našeho kraje, tak si myslím, že bychom mohli začít konečně s propagací tohoto dopravního uzlu směrem k budoucímu vývoji. Další věc, kterou bych podtrhl, ví se o tom ale málo, že na hradeckém letišti probíhala výuka za školení izraelských pilotů v tom poválečném hledání samostatnosti Izraele. Je tam památník, pokládáme tam každý rok květiny. Opět je to věc, kterou bychom mohli daleko více propagovat, protože to má svoji historii, má to určitý náboj. Vzhledem k tomu, že jsem městský zastupitel, tak nevidím moc velké zlepšení na těch dopravních tocích směrem na letiště. Autobusy to umíme zařídit, navigovat vozidla v pořádku, odparkujeme, to všechno běží. Ale myslím si, že by mělo dojít k nějaké spolupráci třeba ve budování samostatné cyklostezky směrem na letiště, aby se nám to všechno nekumulovalo na té silnici kolem Letců. To znamená podívat se na to, že když nabízíme tuto tradiční věc, tak je lepší ten servis pro návštěvníky prostě z tohoto pohledu zlepšit.
Poslední má poznámka, a to je koordinace těch akcí s armádou. Nám tady vyrostla další konkurenční akce, která má od armády daleko větší podporu, a to jsou dny NATO, které probíhají vlastně na podzim v Ostravě. A to si myslím, že nám nejvíc bere, řekněme, těch návštěvníků a možná i těch financí. Čili to je jenom pár poznámek k této akci, kterou samozřejmě rád podpořím. Děkuji. Děkuji, děkuji za vyjádření i těch historických souvislostí, které jdou i za Českými Budějovicemi, ale pochopitelně z hlediska státu Izrael, to je velmi významný moment. Dále je přihlášena paní Stubelka Maslová, prosím. Já bych chtěla jenom k tomu souběhu akcí, tak my jsme jednali opakovaně s pořadateli Eliščiných slavností, ale protože ty účinkující, který tam vystupují, mají nasmlouváno spoustu obdobných aktivit v jiných městech, takže nejsou schopni nám vyhovět v jiném termínu, a aby toho nebylo málo, tak asi myslím třetím rokem bude ještě v ten stejný víkend pořádána slavnost vína na v Soutoku v Jiráskových sadech, takže dá se to stíhat, ale je to náročné, takže ten víkend se v Hradci žije. Děkuji. Pan radní Řehoř, prosím. Tak já už bych to asi rád třeba zkusil odlehčit na závěr, tak pane náměstku, že byste nám třeba slíbil aspoň v rámci inovace přelet B2, neviditelný bombardér. Aspoň do budoucna. Slíbit se dá cokoliv, jo, ale tohle by bylo i mě přání, a třeba ta B2, to je letoun, který má stabilně základnu pouze na území Spojených států amerických a je projektovaný a operován tím, že se zvedne, letí, vrací se napříč Atlantikem a stabilně dvakrát za rok se objeví v Anglii jeden letecký den je ve Fayfordu. To je pro vaši informaci základna, který, když si představíte, kdo z vás zná Hradecký letiště, a to je poměrně rozlehlé letiště, z hlediska systému drah, tak ten Fayford je zhruba tak 15x větší. Děkuju, a na druhou stranu chápu asi, jak to pan radní myslel, a teoreticky to možné je. Pan zastupitel Kostelenček, prosím. Já jsem chtěl ještě přidat, že pan radní by mohl být rád, že ty B2 jsou na letištích. Děkuju. To je taky pravda. Prosím tedy v tuto chvíli do této obsáhlé diskuze se již nikdo, nebo pardon, do této obsáhlé rozpravy se již nikdo nehlásí, tedy s dovolením uzavírám a vraťme se prosím zpátky tedy k meritu věci, tedy k znění našeho návrhu usnesení, které je promítáno. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se zdržel hlasování? Se hlasování následující, pro 37, proti nebyl nikdo a dva zastupitelé se zdrželi. Děkuji, to byl buď 48. a poprosím opět pana radního Řehoře, buď 49. Děkuji, pane hejtmane. Tak u bodu číslo 49 projednáváme návrh na změnu financování akcí z FRR. V roce 2018, konkrétně tedy odvětví sociálních věcí, v tomto případě případně schvalujeme změnu financování v rámci rozpočtu Fondu rozvoje reprodukce Královéhradeckého kraje pro rok 2018, a to odvětví sociálních věcí, tak jak máte tedy v příloze a v důvodové zprávě. Meritum je zde zařazení nové akce, zadání vyhotovení dokumentace k nové výstavbě rozvoje domova u Běřičky. Je to částka 13,5 milionů na tuto dokumentaci. Je to opravdu jako velká investiční akce v rámci sociálních věcí. Dále tedy nástavba a dekonstrukce ubytovací části domova pro seniory v Pilníkově. Je to tedy opět přidání 6,5 milionů korun a vypracování projektové dokumentace pro stavební povolení domově důchodců Tmavý důl a dále rekonstrukce, tedy respektive projektová dokumentace k domově důchodců Lampertice objekt Žacléř. A zároveň tedy na té poslední stránce máte i finanční prostředky, tak jak by byly, řekněme, v tuto chvíli
brány, nebo kde by byly brány, celkově nedochází k navýšení toho rozpočtu, ale k přesunu těch finančních prostředků, takže tuto chvíli je to pouze v úvozovkách přesun. Děkuji za úvodní slovo, teď mám rozpravu k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, uzavírám tedy rozpravu a prosím o hlasování v tomto bodě, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující, pro 41, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Bod 50. Děkuji. U bodu číslo 50 projednáme návrh na schválení aktualizace celkových výdajů projektů a jejich finančních limitů. Případně tedy schvalujeme celkové výdaje projektů a závazné finanční limity pro tyto projekty, tak jak jsou uvedeny v důvodové zprávě a v příloze. Když to hodně zjednoduším, tak v podstatě se jedná o jednu jedinou změnu, a to v projektu zateplení objektu a výměna oken na gymnáziu Dobruška v tom směru, že tedy potřebujeme v tuto chvíli navýšit finanční limit o zhruba 3 miliony korun, tak abychom mohli proplácet další faktury v tomto projektu, přičemž nedochází k žádnému navýšení celkových výdajů. Děkuji za úvodní slovo, tady mám rozpravu k tomuto bodu, do které se nikdo nehlásí, uzavírám a prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující, pro 41, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji a děkuji panu radnímu Řehořovi za jeho oba dva bloky bodů. A jsme u bodu 51, poprosím předsedu výboru finančního, pana Milana Somora. Dobré stále ještě dopoledne, vážené kolegyně a vážení kolegové. Dovolil jsem si vám předložit materiál, který vychází z dikce zákona o krajích, který povídá o tom, že finanční výbor by měl, nebo podle některých výkladů dokonce musel, provádět kontroly. To se tady za celou dobu, co je kraj v tomto uspořádání, nedělo, a proto jsem se rozhodl naplnit dikci tohoto zákona. A určitou zprávu o tom, že se k tomu chystám, jsem již podal ve své zprávě, kterou jsem zařadil jako výsledek našeho jednání v roce minulém. S tím, že bych potřeboval, aby za kontrolu, kterou provede člen, podotýkám nezastupitel, mimo budovu úřadu, to znamená někde venku, aby dostal těch 1 000 korun, tak jako na jednání finančního výboru, tak jako na jednání jiných komisí a výborů. Je to dané tím, že má náklady časové, jsou tam náklady, bude se přemisťovat autem do různých měst, a co je důležité, nedojde k porušení objemu prostředků, které jsou přiděleny na jednoho nezastupitele. Děkuji. Tak, děkuji za úvodní slovo předkladateli a otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do této rozpravy se nikdo nehlásí a omlouvám se, pan zastupitel Outlý, prosím. Já bych jenom asi k tomu doplnil, jsme se o tom s Milanem bavili, o tom návrhu. Já si myslím, že činnost a podstata kontrolního výboru je podobná jako finančního výboru, takže myslím, že i těm členům kontrolního výboru by náležela tato odměna taky. Akorát já bych ji předložil následně asi radě v jiný, podle mě v jednodušší formě toho systému, té odměny. Ale nechci tím říct, že nesouhlasím s tím, co Milan navrhuje. Toť už je za mě. Dobře, děkuji za vyjádření. Dále do rozpravy přihlášený, když nikdo není, tedy uzavírám a prosím hlasování v tomto bodě. Kdo je pro, proti, kdo se držel hlasování? Výsledek hlasování, pro 36, proti 1 zastupitel a 4 zastupitelky a zastupitelé se zdrželi. Návrh tedy byl přijat. V tuto chvíli děkuji všem předkladatelům za jejich body a jsme v bodě diskuze. Prosím, táži se, zda někdo chce využít svého zákonného práva a vznést dotaz. Prosím.
Tak přihlášen pan zastupitel Adamec, prosím. No, děkuji, pane hejtmane. Já jenom velmi krátký dotaz. Minule jsme tady probírali otázku vyřešení problematiky toho kláštera v Pace, kdy tady byla, když se jedná o tu společnost, která se stará o naše postižené spoluobčany. A přiznám se, jsem dostal dopis paní ředitelky, která mě zvedla na prohlídku toho zařízení, což mě vlastně prokolo k tomu, abych tady promluvil. Mně připadá, že paní ředitelka vůbec nepochopila, o čem se tady bavíme. Že vůbec nejde o to, že bychom tady kritizovali činnost té instituce jako takové, ale řešili jsme problémy, řekl bych, z dluhy, které tam vznikly, a možná jsme tady řešili nebo naznačovali, že ten problém byl založen už před několika lety, řekl bych, možná neuváženým rozhodnutím zastupitelstva tehdy. Říkám to možná, jo, protože abych nikoho nenaváděl. A já si myslím, že by bylo dobré, než kdyby nás takhle prostě po jednotlivých jednotcích pozývala, jestli by teda někdo s tím nejednal a nevysvětlil jí za kraj, že prostě to není proti její firmě, kterou vede, ale že to je proti tomu problému, které se týká bohužel toho jejich usídlení, těch dluhů za nezaplacení toho sídla a s tím, jak se to bude vypadat do budoucnosti. Protože opravdu to není o tom, že bychom kritizovali tu činnost, to by to jako opravdu ne. Jako šlo o ten problém, tak já spíš tady dávám v potaz, aby nestalo za to zakrát s tou paní ředitelkou jednat do. S paní ředitelkou je jednáno, pan radní Sugan byl pověřen těmito jednáními a 30. má dát dílčí zprávu ohledně situace v rámci nové paky. My jsme na radě to velmi obšírně diskutovali s tím, že pochopitelně, pokud jednotliví zastupitelé jsou tím způsobem oslováni, my to paní ředitelce nějakým způsobem, my v tom nemůžeme limitovat, ale ty kroky, jakým způsobem z té velmi nestandardní situace, kterou jsme tady minule popisovali poměrně dlouho, tak se tím zabýváme a kolega Cogan je těmi jednáními pověřen za radu jako takovou a součástí 30. tedy, kdy bude rada, bude podána dílčí zpráva a posledně máme termín do poloviny května. Poprosím případně kolegu Cogana, zda by doplnil asi v tuto chvíli vše zásadní řečeno, nespí to tím problém se rada zabývá. Jestli tak to stačí, tak pochopitelně připomínám v kulárech. Tak dále se přihlásil pan náměstek Červíček, prosím. Tak já pro starostu Náchoda, Honzu Birkeho. Na začátku jsem tady zaznamenal nějaký podněty a jeden z nich mě zaujal, tak jsem to nechal prověřit, to je ta oprava silnice v Náchodě u Bílé růže. My jsme tu opravu nezajišťovali jako údržba silnice, to znamená kraj, je to součást oprav na objízdných trasách na základě požadavku, který samozřejmě kraj prostřednictvím správy silnic měl při souhlasu povolení vlastně celé té rekonstrukce a celé té stavby. Jestli si z toho odnáším nějaký závěr, tak se budu ptát kolegů ze správy silnic, jestli i tohle mají zkoučovány, když jsou prováděny ty nahodilé opravy na objízdných trasách, nebo nahodilé ty místa, které ŘSD jako investor celé akce následně má za povinnost uvést do původního stavu. Děkuji za doplnění. Pan zastupitel Kostelníček je přihlášen, prosím. Já jsem se chtěl zeptat, když chci mluvit o Náchodské nemocnici, tak který z vás, teda autorita je in charge, protože máte tady nějaké krizové řízení, tak na koho se mám obracet? Jo, prosím na mě, respektive na kolegu Cabicara, můžete pochopit na jiná městská Červíčka, ale je to všichni tři jsme rozhodně připraveni k odpovědím. Jo. Děkuji, že jste mě nechali promluvit. Já jsem se chtěl zeptat, jestli vnímáte, aspoň já mám takové informace, že pořád v té Náchodské nemocnici jsou tam nějaké věci, které se nelíbí lékařům a sestrám. A především poslední věc, co je zaujalo, je to, že nemají možnost hovořit do té výstavby, jo? Že nemůžou říct, co kde potřebují, jak co postavit. Jo? Jestli je to pravda, nebo je to jenom jejich pocit. Mm-hmm.
Já v tuto chvíli se pokusím odpovědět, poprosím posledce kolegu Cabicara, respektive kolegu Řehoře. Ta projektová dokumentace, která byla potom zrušeném tendru nějakým způsobem upgradeovaná, byla pochopitelně konzultovala s jednotlivými primáři a primariáty. Jakým způsobem to řeší jednotliví primáři na svých odděleních, nedokážu komentovat. Předpokládám, že tam probíhá nějaká diskuze. Nejsem si jist, za to, co naznačujete, by měla být v úzovkách o tom, že zásuvka by měla mít o 15 cm vlevo nebo raději o 14 cm doprava. To asi nikoli předpokládám, že ten koncept, to hlavní, celá zásadní, co pro ty jednotlivé primariáty je funkční, bylo a je prodiskutováno s tím, že pochopitelně ta dokumentace jako taková byla revidovaná, to znamená i na tyto záležitosti bylo pamatováno pochopitelně asi nikoli v tom, že postavíme místo těch plánovaných objektů násobně více nebo násobně méně nikoliv. Poprosím případě kolegu Cabicara, respektive pokud by měl ještě doplnění, pan radní Řehoř. Tak, pane kolego, já jenom doplním pana hejtmana. Je to skutečně tak, že já osobně jsem tu dokumentaci ves na primariáty všechny, setkal se se všemi primáři a ty mi dali písemně, potvrdili to, že to takto chtějí. Nicméně samozřejmě, že se to všechno vyvíjí. Minulý týden tam proběhla standardní primářská porada, z níž jeden z vývodů je to, že během 14 dnů se opět sejdeme s primáři na tu a už se začneme bavit o jednotlivých aktech stěhování, protože samozřejmě ty věci se musí vykomunikovat dopředu. Co se týče, takže to je z mého pohledu to se jedná spíš o pocit. Může tam být pocit třeba nějakého jediného lékaře. Nemyslím si a nepřipouštím, že to je věc úrovně primářů, protože všichni primáři k tomu dali písemné stanovisko, takže to bych s dovolením si teda odmítl a bral bych to spíše jako jedinostní nějaký pocit, který tam může a který já samozřejmě nemůžu vyloučit, že tam něco podobného je. Jinak, co se týká těch jiných investičních akcí, připravuje se tam ten magnet, ten je dneska ve stádiu hodnocení a je rozeběhnatá už ta akce ještě také na budovu té rehabilitace, což je na tou patologii, jestli to tam znáte. Jo, takže ten areál zažívá poměrně dynamický boom teďka, je to tam i, řekněme, složitý v těch přilehlých oblastech a já bych tady chtěl samozřejmě i tady využít toho a poděkovat starostovi Náchoda, zastupitelům Náchoda, protože tam jsou vyvolané investice, které Náchod má na sobě, jo, díky vlastně této stavbě naší. Děkuji. Prosím. Prosím, můžete tak, pan Zůl se přihlásí a poprosím teďka, jestli ho zapnete, aby mohl položit otázku. Pane zastupitele Kostolnička, pochopitelně, abychom dokončili ten dotaz. No, já jsem teďka zase snažil mluvit, nějak mi to nešlo. Zeptám se, a ohledně koncepce výstavby a koncepce vůbec celého zdravotnictví v kraji, už je něco takového, nebo jak to dál pokračuje? Ano, kolega Cabicara, prosím. Tak. Koncepce, ten základní materiál, který je platný, jo, a schválený zastupitelstvem jako nejvyšším orgánem, je do roku 2021, který kromě jiného tam řešil třeba potažmo i dvůr a podobně a jde po jednotlivých oborech. Nicméně tato koncepce se samozřejmě bude aktualizovat po jednotlivých oborech, protože to je to, co říkáme od začátku, že do budoucna není možné držet tu strukturu oboru v našich nemocnicích tak, jak ji tam máme. Je, ale je to samozřejmě, naráží to na nějaké ekonomické limity, ze strany, ne limity, ale vůli zastupitelů a vůbec se bavit o tom, příklad, kde budeme rozvíjet akutní urologii, kde budeme dělat akutní obory, kde budeme dělat lůžkové zařízení, kde budeme dělat ambulantní sféru. Děkuji a ještě než poprosím, aby ještě mohl reagovat pan radní Řehoř, spíše si myslím, že to samozřejmě naráží na limity personální ve smyslu lékařů a zdravotních sester jednotlivých specializací. Poprosím pana radního Řehoře ještě doplnění té informace ohledně dokumentace. Tak já se to pokusím ještě doplnit v tom směru, že prosím vás pěkně, je to nějakým způsobem zkresleno, nějakým způsobem vysoutěženo, nicméně jedna z těch výhod tedy té výstavby je, že to, co se staví ty pavilony, tak jsou to komplementy, takzvaně.
což ve finále znamená, že sice to bude nějak postaveno, ale pokud vznikne, řekněme, dojem nebo potřeba toho zdravotnictví, ku příkladu z půlku patra, teďka dám příklady, prosím vás, jo, neberte mě úplně za slovo, nechytejte, pokud vznikne potřeba třeba rozšířit chirurgii na úkor jiného oboru, tak je možné třeba půl patra poměrně rychle a bez velkých problémů v tomto směru přizpůsobit. Takže opravdu je možné, řekněme, tam potom s tím vnitřkem v celku solidně hýbat. Jo, takže prostě bude to postaveno, řekněme, na nějaké kubíky, bude to rozšíření kapacity zásadní a pak případně v průběhu dalších let je možné, když se rozhodne Náchodská nemocnice, že něco ku příkladu zvýrazní utlumí, zavede jiný obor a tak dále, tak s tím nějakým způsobem nakládat bez, řekněme, zásadních stavebních úprav. Mně se také stačí, aspoň tuto chvíli. Poprosím ještě pana zastupitele Koslanička o reakci. Jako je to pěkný, já tomu rozumím, ale škoda je, že není ta koncepce, protože kdyby ta byla koncepce, tak potom můžeme stavět podle toho. To mě teda fakt mrzí, hoši, děkuju. Děkuji. Koncepce pochopitelně je připravená, samozřejmě ten výhled ve smyslu personální záležitostí holding řeší. Souhlasím s tím, že je potřeba mít nějakou kostru, která tedy ten upgrade té stávající koncepce probíhá. Pochopitelně je to ruku v ruce v komunikaci s jednotlivými nemocnicemi, respektive specializacemi. A ještě bych na tomto místě rád poděkoval. Myslím si, že v Náchodě v několika směrech si myslím, že se podařilo nějakým způsobem upravit komunikaci v tom smyslu, že vedení nemocnice funguje lépe vůči jednotlivým primariátům a jednotlivé primariáty mají lepší vazbu na vedení nemocnice. Tím prosím říkám, že není co zlepšovat, to v žádném případě ne. Ale jsem rád, že z některých signálů se blízká na lepší časy a tím pádem ale neříkám, že je vyhráno. Dále přihlášen pan zastupitel Klíma, prosím. Kolegové, chtěl jsem vám něco říct z oblasti životního prostředí, ale teď to předcházející, co proběhlo, koncepce a komplement mají jedno společné. Každý si v nich najde to, co potřebuje. Takže myslím, že oba jste měli pravdu, když jste toto požadovali. Chtěl jsem vám říct, jenom dvakrát tady proběhlo na jednání zastupitelstva nějaké zmínky ohledně vodního díla Pěčín. Ta záležitost byla mimo jiné také projednávána teď při návštěvě vlády v Královéhradeckém kraji. Strávili jsme nějaký čas s oběma ministry, jak zemědělství, tak životního prostředí i s předsedou našeho výboru životního prostředí. V podstatě shoda na tom, že se bavíme o záležitostech strategických, nikoliv v operativní potřeby. Podklady, které v té době již byly shromážděny, tak potvrzovaly to, že ta operativní potřeba tady skutečně není. O čem jsme jednali, bylo to, aby se přesto, že ta operativní potřeba vodního díla není, tak aby se pokračovalo na těch předprojektových pracech s ohledem na ty širší jaksi dopady a záležitosti takové realizace. Ta záležitost nebyla průchozí, protože přece jenom, jestliže realizace je příliš daleko, tak dělat nějaké velmi brzké přípravné kroky je pro investora, v tomto případě stát, velmi obtížné. Takže závěr je takový, vláda v podstatě dneska už schválila nepokračovat v těchto pracech tady na Pěčíně, upřednostnila to vodní dílo Vlachovice na Moravě. A jenom pro vaši informaci, s tím pokračováním prací na Vlachovicích z pohledu předprojektové přípravy také uvolnila téměř 900 milionů korun na přírodě blízká opatření na té vláře. Já jsem si to pořád pletl z Loáru. Takže jenom pro vaši informaci, že takovýhle zásah do území sebou nese samozřejmě daleko širší dopad a ta vláda tímto směrem v podstatě pamatuje i na ty přírodě blízká opatření v této lokalitě. V
v naší lokalitě v podstatě v tuto chvíli jsme v bodu opět, řekněme, plus 0,2. Děkuji. Děkuji. Dále přihlášen moc tu Matějka, prosím. Hezký den, já budu krátký. Asi to je dotaz na pana radního Hečka. Mohl by někdo z vašich úředníků, z vaší sekce, pane radní, sdělit, proč některé programy jsou v programu, kde, proč některé dotační peníze v oblasti cestovního ruchu, ale jiných obětví jsou v režimu de minimis a některé ne. Příklad je tady, teda, co jsme schválili dneska. Měli jsme tam 4 okruhy programu 18RG01 až 4 a některé jdou v režimu minimis, některé nejdou. To mě zajímá. Stačí písemně, když mi někdo pošle mailem, jo? A druhý dotaz je, a opět to je řečnická otázka, asi na vás nebo i na celou radu. Vzhledem k tomu, už jsem o tom hovořil minule, že některé kraje, ať je to Praha nebo na Moravě, jdou cestou toho, že vyhlašují jednotlivé okruhy dotační žádání o granty, ať v oblasti životního prostředí nebo kultury cestovního ruchu, sociálních potřeb, vyhlašují daleko dříve. Úředníci zpracovávají posléze ty žádosti, řekněme, na podzim. Zastupitelstva jednotlivých schvalují v listopadu, někdy dokonce i v říjnu rozpočty. Pak mohou zasednout výbory příslušné k jednotlivým oblastem žádostí podpor a následně to můžeme vyhodnocovat. Já se na to ptám už po druhý, jestli bychom na to mohli zahájit třeba nějakou klidně krátkou rozpravu, jestli to lze posunout. Důvod je jeden. V kultuře, v cestovním ruchu i v jiných oblastech, ale tady se mohu nejlépe profesně vyjadřovat, prostě ti žadatelé nemají jakoby v oblasti v tom více zdrojového financování, mají peníze třeba z 5-7 zdrojů. A čím dříve budou vidět objem těch prostředků, tak se nám nebude stávat, že v oblasti cestovního ruchu a kultury máme leden až duben minimum akcí. Je tady prostě absolutní jakoby vákuum, buď to ten pořadatel riskne, že očekává nějakou očekávatelnou částku, třeba plus minus 10-20-30%, pokud neupadne třeba v nějakou kladbu nebo neudělá chybu, nebo nemá vyřazenou žádost, ale prostě jakoby myslím si, že takzvaná očekávatelnost toho rozhodnutí, které může přijít dřív, aby jsme ty programy, když to dokázali jiné kraje, tak myslím, že to můžeme. Je to jenom o tom trošičku jakoby se o tom pobavit a říct s úředníky, jestli to lze, nebo respektive já bych moc nediskutoval, teď si nemyslím jako nic ve zlém s našimi úředníky, je potřeba dát rozhodnutí. A řada projektů se průběžně vyúčtovává, to znamená, že ti žadatelé o ty prostředky nedávají vyúčtování najednou v lednu, nebo v únoru, nebo to. Řada projektů v kultuře, v cestovním ruchu, ale i v jiných oblastech se vyúčtovávají průběžně po skončení akce do 2-3 měsíců, teď nevím přesně. Takže to je taková malá řečnická otázka k tomu, jestli se o tom můžeme bavit. Myslím si, že by jsme byli pochváleni a myslím si, že by to umožnilo řadě žadatelů, realizátorů těch projektů s tím počítat a respektive budou vědět dříve, na čem jsou. Děkuji. Posledně poprosím pana kolegu Hečka o zodpovězení nebo přímo nyní. Tak poprosím tedy kolegu Hečka, pan zastupitel Birke Posečka. Podle mého názoru ještě, než kolega se ujme slova, je to otázka tvorby a situace v rámci rozpočtu jednotlivých kapitol, tedy v rámci chronologie postupu. Ale poprosím kolegu Hečka. Děkuji za slovo. Navážu přímo na pana Heitmana. Ano, je to tak, jakmile schválen rozpočet kraje, tak následně můžeme vyjet s jednotlivými operačními programy, protože tam alokujeme tu částku. Přikláním se k vám, že je to i řečnická otázka v tom, že v tuto chvíli probíhá i z mé strany takový návrh, abychom s těmi programy mohli vyjet dřív před schválením rozpočtu s tím, že bychom tam ty částky alokovali. Jo, je o tom vedena debata, já bych byl taky hrozně rád, když by se nám tento způsob zadařil. Jinak, jak jste říkal, že bychom sklidili asi pochvalu, tak pochvalu můžeme sklidit už v tom, že ty programy dneska si je, vemte si, že je duben a už první okruhy jsou schváleny, není červen, predikovali jsme je do května, tak jsme to posunuli i tímto a já si myslím, že pokud najdeme tu správnou cestu, tak ty programy dokážeme vyhlásit ještě před koncem roku tak, aby ta příprava na ně mohla být pro ty jednotlivé žadatele už od toho 1. ledna.
Prosím ještě reakci pana zastupitele Matějky. Jo, děkuji, já budu krátkej. Já dám příklad Prahy. V oblasti cestovního ruchu a kultury Praha vypisuje projekty v květnu, v červnu, bez peněz. V září, v říjnu se projdou formálním schvalováním, následně je schválen rozpočet a pak zase dá teprve výbor a zastupitelstvo. To znamená, že jakoby úředníci jsou už připravení a vědí, jestli formálně uspěli v těch okruhů a tak dále. A pak teprve jsou alokované samozřejmě do těch okruhů peníze, že? Tam to není odvislý od toho, jaký bude schválený rozpočet. Ta příprava formální a ten proces jakoby formální, ten není odvislý úplně od toho, jak v říjnu schválíme rozpočet. Ale to tě, můžeme se o tom pobavit samozřejmě ústně, ať nezdržujeme. Děkuji. Děkuji za ty podněty. Samozřejmě já si myslím, že tím, že jsme ten proces zrychlili, jsme to posunuli vstříc vůči žadatelům. To si myslím, že je fajn, pochopitelně ty podněty, které zazněly, tak se jimi kolegyně a kolegové budou zabývat s tím, že pochopitelně vždycky ten proces je nějakým způsobem možno upravovat. Dále přihlášený pan zastupitel Birke, prosím. Tak děkuji mnohokrát, tak já nejdřív mám tři poznámky jenom. Tak první, to je v situaci v Náchodské nemocnici, pane kolego Kostelničku, prostřednictvím pana předsedajícího. Já vám doporučuji facebookovou stránku Hrobař Náchodské nemocnice, tam se všechno dočtete, protože tam za všechno můžu já. A můžu se samozřejmě domýšlet, kdo to plní, určitě to není nějaká zdravotní sestra nebo uklizečka. Tak to je jedna věc. Druhá věc, té nemocnici, máte pravdu, my, pane radní, budeme spolufinancovat zhruba 6 milionů korun vyvolanou investici, což jsme domluvili s panem radním Břehořem a já myslím, že to je tak správně. Druhá věc, minulý týden jsme vyřešili parkování, což bude velmi komplikované v tom městě, nesmírně. A v neposlední řadě se budeme podílet pravděpodobně finančně i na kyvadlové dopravě, kterou z největší pravděpodobností povedeme s panem Hitmanem, jsme o tom hovořili, z těch velkých klíčových uzlů, takže město Náchod bude samozřejmě spolufinancovat i tuto záležitost. Samozřejmě předpokládám, že by část na to přispěl samozřejmě kraj. Pokud nepřispěje, tak samozřejmě jsme připraveni to financovat ze svého celé. Poslední věc, a já se trošku obávám, že vyvolám další vlnu přihlášek, ale podle mého názoru bychom se měli nějakým způsobem s tou věcí vypořádat. Bylo to předmětem debaty, tuším, několika zastupitelstvech v tomto roce, a to je vodní nádrž Pěčín. Vodní nádrž Pěčín vláda s svým rozhodnutím, na základě rozhodnutí ministra životního prostředí, ten záměr zrušila. A já si myslím, že tady byla nějaká vůle ne snad v tom pokračovat, ale víceméně najít, nebo respektive ne to zabít úplně v té první instanci, jestli mi rozumíte. Tak já teďka v tuto chvíli, možná by stálo za to, možná dotaz na ministra životního prostředí, asi prostřednictvím vás, pane hejtmane, jak dál postupovat, co s tím, jestli to je definitivně out, nebo jestli to vezeme na vědomí, ale nějakým způsobem bychom se tou věcí měli vypořádat jako zastupitelé Královéhradeckého kraje. To je vše, děkuju. Děkuji, my jsme se vodním dílem Pěčín zabývali na speciálním semináři, který jsem musel za úkol svolat. To proběhlo samozřejmě v době, kdy ještě vůbec nebylo patrné, jakým způsobem se ministerstvo životního prostředí, respektive zemědělství, k té věci postaví. Pochopitelně vodní zdroje jako takové jsou otázkou a my, a bylo to součástí i debat ohledně nejen Pěčína, se zmiňovala vodní soustava východní Čechy, tedy od Chrudimi po Broumovsko, a to je další vlastně pro nás alternativa, jakým způsobem, no to je jedna z možností, jakým způsobem pro města v Královéhradeckém kraji řešit zásobování pitnou vodou. Rozhodně ta tématika bude sledována a předpokládám, že i na základě těch jednání, které měl pan radní Klíma s oběma ministry, k tomu připravíme nějaký obecný materiál. Dále přihlášen pan zastupitel Hanousek, prosím. Krásný den, tak já navážu k tomu tématu té vodní nádrže, možná i pěkně na pana Birkeho. Ten záměr byl shozen, protože se neprokázala potřebnost toho díla, ale ta zpráva té vlády neříká jenom, že není potřeba to dílo. Ona řekla a navrhla i ve vztahu ke kraji několik věcí, které by bylo dobré dále rozpracovat. Jednou ze základních věcí, na kterou by měl kraj tlačit, a to myslím, že je i použitelné z toho mého původního usnesení, je to,
aby kraj přispěl na rekonstrukci východu české vodárenské soustavy. Dále ta vláda konstatovala, že je třeba se věnovat ochraně současných zdrojů vod. Upozornila na to, že nemáme v dobrém stavu ochranná pásma vodních zdrojů a že bychom měli provést některé aktivní opatření, které jsou třeba přírodě blízká opatření na dědině a tak dále. Tam jako kraj můžeme vytvořit podmínky v zásadách územního rozvoje. Já jsem k tomuto pozitivnímu opatření podával návrhy na změny zásad územního rozvoje. Těch opatření je celá řada. Základní dvě alternativy, které tam byly v tom procesu zjištěny, tak je lepší využití politické pánve a dále nám bylo doporučeno, aby jsme ve spolupráci s Pardubickým krajem pracovali na přípravě využití prameniště ve Vysokomícké synklinále, které skýtá velké rezervy. Takže doufám, že tohle jsem shrnul ty nejzásadnější věci, které je, na kterých je třeba pracovat. Možná ještě k té péči o ty současné vodní zdroje, tak tam bych ještě z hlediska kraje podpořil, což už jednou tady došlo k podpoře, aby se ty nejdůležitější geologické struktury, na ně zpracovaly studie, jakým způsobem tam regulovat například vrtné práce pro tepelná čerpadla, což je teďka velmi akutní problém. A kraj jednu z těchto studií zpracoval pro politickou pánev, ale my bychom potřebovali zpracovat toto pro jiné části kraje. Možná jste zaregistrovali problémy v Kuksu s těmito vrty a to je v současné době jedna z akutních věcí, kterým bychom se měli třeba na naší úrovni věnovat. Děkuji. Děkuji za vyjádření. Přihlášen pan zastupitel Kostelníček, prosím. Já jsem chtěl říct panu Birkemu, že já nemůžu číst, co mi doporučoval, protože já Facebook nemám a za prvé a za druhé nějaké špinavosti, co kdo roznáší po novinách nebo po Facebooku, nečtu, tak bych to doporučoval taky ostatním politikům, aby takové věci nečetli. Děkuji. Dobře, děkuji. Pan radní Klíma, prosím. Já jenom chci maličko poopravit některá tvrzení pana kolegy Hanouska. Prosím, vláda samozřejmě nic neulažila kraji v tom, že má v této věci činit. Vláda pouze uložila ministru zemědělství, aby nepokračoval v přípravných pracích na vodním díle Pěčín. Vláda nemá co ukládat kraji, aby se podílel svými prostředky na obnově privátních vodovodních sítí. Čili je potřeba oddělit tyto záležitosti. Nikdo Královéhradeckému kraji v této věci nic neukládá. A vše, co věci činíme jako samospráva ze své vůle a na základě svého rozhodnutí. Představa o tom, že by Královéhradecký kraj činil jakákoliv opatření, ať už je to v limitu vodního díla Seč, Křižanovice nebo na druhé straně, které jsou na území jiných krajů, byť se ve výsledku tato voda může promítnout do vodárenské soustavy východních Čech. Prostě to jsou věci úplně mimo mísu a nepřísluší kraji. Takže kraj není vázán žádnými povinnosti v této věci. To neznamená, že ty věci, o kterých pan kolega Hanusek mluví, nemají hlavu patu, nemá se s nimi pracovat, ale úplně v jiné rovině, nikoli z povinnosti, ale protože chceme jako samospráva tohoto kraje. Děkuji. Děkuji. Tak v tuto chvíli do diskuze jich přihlášen nikdo není, dovolu si ji tedy ukončit a zároveň mohu konstatovat, že program našeho 12. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje byl vyčerpán. Dovolte, abych vám všem poděkoval za pozornost a 12. zasedání tímto končím a zároveň příští zasedání zastupitelstva kraje proběhne v pondělí dne 21. května 2018. Děkuji a dobrou cestu domů. Děkuji vám.